Ako ostatné relácie Slobodného vysielača, ani táto by nemohla vzniknúť a byť odvysielaná bez finančnej podpory vás, teda poslucháčov, a to finančnej podpory či už Slobodného vysielača ako takého, alebo zvlášť mňa ako moderátora, keďže mňa Slobodný vysielač za tvorbu týchto relácií neplatí, iba mi prepláca cestovné zo Žiliny do štúdií v Banskej Bystrici či Bratislave a späť. Ak chcete prispieť, potrebné údaje nájdete na stránkach www.slobodnyvysielac.sk respektíve www.slobodavockovani.sk. Milé poslucháčky, vážení poslucháči, vítam vás v relácii Butava vrba číslo 67 na tému Budúcnosť Európy, tretia časť. Moje meno je Marian Filo a môjim dnešným hosťom je opäť po dvoch týždňoch Petr Vinopal, pôvodom z Česka, ale už dlhší čas z Austrálie. Tí, čo počúvate naživo, tak vám prajem pekné nedeľné popoludne a to teda konkrétne v nedeľu 11.12., teda mrazňa decembra alebo prosince roku pána 2022. A prajeme tiež všetko dobré k meninám dnešným oslávencom, teda Hildám, Hildegardom a Hildegardám na Slovensku a do Česka všetko dobré k svátku všem danám. No a do Austrálie prajeme pekný večer. Taký přeju, ahoj. Ahoj Petře, no, ja som sa zobudil do zasneženého rána. Také niečo asi ty tam nemáš, predpokladám. Iba ticho závidíš asi, či? Tak sníh tady nemám, teda to ne. No zima taky není. No nebudu ti kecat, nechci toho naštat, ale máme tady třicítky. A já ani nevím, kde mám kalhoty. Takový ty dlouhý, myslím, s dlouhýma nohami. Tady už kraťa se stále, no. No. To by sa nám tu hodilo teraz v Európe, také počasie v ústretí energetickej kríze. No, slyšel som, no. Ale nevadilo by mne, kdyby bylo trošku chladnej. Jo, ono přeci jenom. Tak to má taky svoje, víš co, to ono, lidi si myslí, že jako hic, a hic je dobrý, to víš, že je dobrý, ale zase všechno ostatní k tomu komáři třeba, jo. Já nemůžu sedět venku teďko, pěkný večer, ale to přijde 7. hodina a oni tě najdou a neuděláš nic. No. Tak komáre našťastie v našich končinách, kde sa ja pohybujem, zopár sa ich nájde, ale nie je to nejaké strašné. Ale sú časti Slovenska, kde to je oveľa horšie než v Banskej Bystrici alebo v Žiline. No dobré. A pred reláciou mi volal policajt, že mi vrátia ten nožik, čo mi zabavili na 17. novembra v Bratislave. Ja som ti tá normálne došiel, vieš, všetá demonstráciu a mňa to nenapadlo, ja stále nosím zápasu nožik, vieš. Mňa to vôbec nenapadlo, že by to niekomu mohlo vadiť, ako... A nejaký ostrozraký policajt si to všimol, tak som si tam predtým, než som to mal akože vysvetliť, čo nechápem, že čo som tam mal vysvetľovať, proste stále to nosím, mohol som to hneď povedať a tak, ale odvezli ma na policajnú stanicu a nič lepšie ich nenapadlo, než ma zavrieť do celý predbežného zadržania, takže som bol vyše hodinu za mrežami, kým sa nejakému policajtovi uračilo ma vypočuť. Tak som mal taký trenažér do budúcnosti sedenia za mrežami. Ale človek má skúsiť všechno. No, jo. Tam sa ešte nebyl. Jo. No ne, však to mal prvýkrát, áno, takže... Ja som už si toho inak... nebudeš báť, ale príšte. Ja som si inak... Inak som si hovoril, že keď tento život neskysnem za mrežami, sa mi to ani nebude rátať asi. Veš, ako taký rebel od kosti. Aj. A nemáš ale žiadnej záznam, ne? Nie, tak oni to nakoniec vyhodnotili, že to nebol prístupok, lebo však ako, ja tam nikoho neohrozoval ani nič, vieš. Nejaký proste premotivovaný debil v uniforme sa asi strašne nudil, vieš, takže... No, no dobre.
A jak to on viděl? To měl jako... Ne, trčal mi kusok. Nerozumel. Kusok mi trčal spod bundy z toho nožika, vieš, no. Tak si to všiml, no. No a taký ostrozraky, vravím. Tak, tak. Takže som z demonstrácie veľa nemal, lebo v podstate, kým som sa dostal z policie, tak skončila. Aj. Podívej, tyhle demonstrácie stejne, ako... No, ale nebolo to... V Čechách som slyšel, že teď taky nieco bylo, nejaká petice, zase na předávání vlády, u vlády nieco, ale podívej, ja som to tady říkal už minule, co se týče demonstrací. Demonstrace, a to je zvláštní, to zase nemám ze sebe, já jsem poslouchal jednoho, to byl strašně, strašně chytrý člověk. On tvrdí, a já s tím souhlasím, že demonstrace, tam je úplně jedno, kolik lidí na tu demonstraci přijde, jo? To může být, jestli je 100 lidí nebo 100 tisíc, to je úplně jedno. Ten výsledek vždycky bude ten samý. A taky úplně jedno, jak často se to bude. To může být každou neděli v Praze třeba, jo? To je fuk. Aby se něco změnilo, aby ten výsledek byl jiný, než jestli lidi rozejdou zase pěkně domů a zase bude ticho. Fiala je nazve všechny pro ruskýma švábama a jede se dál. Počkej, šváby, ne, šváb to je chráněná zver teraz. Já nevím, tak co se tak říkalo? Pro ruský troll, no. Aby se něco změnilo. A říkám, a to je zajímavé, a mně se to líbila ta myšlenka. Tak to se musí někdo k těm protestujícím přidat z té druhé strany. Jo? A představ si, že přijdeš na demonstraci a je vás tam třeba 100 tisíc, jo? A teď oni jsou samozřejmě na vás nachystaný, to je ohlášený a teď stojíš na Václaváku, je tam spousta policajtů všude a teď se třeba 500 těch policajtů oddělí a dají se na vaši stranu. Aha, jo. A v ten moment víš, že nemusíš dělat nic, že máš prakticky účel je splněný, cíl je dosaženo a od teďka budou věci jinak. Nebo armáda, to se ale nestane v Čechách. Jo, a těch lidí, a to je úplně jenom, jestli je 100 tisíc a 100 policajtů se přidá, nebo F-ku. Zkrátka, někdo, kdo tam stojí proti tobě z té druhé strany, se musí přidat na tu vaši stranu. A to tam může být třeba 100 lidí, to je úplně fuk. A já jsem nad tím přemýšlel, říkal jsem si, to je fantastický, protože to jedině potom, no pak už to půjde potom naraz, jo, pak vlastně ty nahoře, ty se posledou strachy, protože najednou nemůžou věřit těm, co je mají chránit, jo, tak tím najednou se na ty se spolehnout nedá, protože se právě přidali k demonstrantům. A nemluvím o nějaký uniformě, to když se tam k ním přijde nějaký zdravotní sestry, tak je to mrzutý, ale s tím se furt dá něco dělat. Jo. Zatímco, když se přijde policajti, tak máš problém jako vláda. Jo. No. Co si o to myslíš? No, áno, no. A u nás sú stále ľudia, ako čo si myslia, že až kýbol 100 tisíc ľudí na tom námestí, že tak to už by sa nedalo ignorovať, ale ja si myslím, že sa to dá v pohode ignorovať. V Berlíne bolo 1,5 milióna či koľko na tej najväčšej anti-covidovej demonstrácii a absolútne nič to nezmenilo. Nie, že si to dá ignorovať, ale dá si to ignorovať pravidelne, každou nedeli třeba, to je úplne fuk. Podívej se, musíš si uvědomit, pokud se o tom nebude psát, pokud bude, tak, a to je všechno jedno s druhým, jo, cenzura, tak když o tom nevíš, tak o tom nevíš, jo. Když, jo, a oni o tom ti ani neřeknou, že byla nějaká třeba demonstrace, nebo je to hra, jo, oni ale jsou na tohleto připravený, jo, oni tohleto moc dobře vědí, jo, to, že si, kdyby mě třeba teďko, jak už někdo mě poslouchá, z nich, ale i kdyby mě někdo poslouchal, tak oni si myslí, že oni tohle to neví?
Ono, ako, pokiaľ má niečo naozaj taký zmysel, tak protest toho druhu, kde ozaj môže držať tú vládu v šachu. Hej? Že vieme napríklad, že väčšina potravín sa dováža na Slovensko. No, tak keby na týždeň zablokovali ľudia hranice, že by neprešiel jediný kamión s potravinami, no tak to už by nemohla tá vláda ignorovať. Ako. No, ale toto ťažko. No. Počkej, to by protestujúci zablokovali jídlo. Tak sa myslím, jídlo. No, však no, on by ho zablokoval aj pre seba, no, to je práve ten vtip. Ale to není moc, ne, to není moc chytrý, že jo? Protože ta vláda to okamžitě použije proti. Ta řekne, ta řekne, podívejte se na ty, kvůli vám, kvůli těmhle ten demonstrantům, vy teďko máte hlad, jo? A udělají z nich blbce. No, ale ne, jako, ale akože ne, nebolo by to proste ignorovateľné. Niečo by už musela urobiť tá vláda, ale samozrejme dalo by sa to ľahko zneužiť. No. Ja som volal domu pred niekoľka hodinama a tak som tak sa svým tatínkem si povídal, ne? A takovou zajímavou myšlenku, a sme furt na tomhletom tématu, jak sa vláda môže pripraviť na tyhle ty eventuality, jo? Protože vláda není blbá, jo, dejme tomu, tak jsem z Čech, tak budeme volit o fialový vládě. Tak dejme tomu, že jim lepí teďko, jo, a přeci jenom, hele, každý, co já sleduju, tak tam je svolaná nějaká demonstrace, každý pomalu týden, jo. A oni nebudou čekat, až se jednou něco stane, jo, oni se na to budou chtít připravit. Jak to začít. Tak, musím si uvědomit, že od nějaké politiky, od nějaký židle, tyhle ty lidi, co mají, co jsou nějak in charge, jo, co mají něco na starosti, tak ty v jeden moment ty nemůžeš, ta pozice je už tak veliká na to, že ty neděláš to, co chceš, ale to, co musíš. Jo? Třeba, já nevím, nějaký Fiala se nezbudí jeden den a neřekne, já bych chtěl udělat tohleto a půjde a udělá to. Ne, ne, ne. Tyhle ty lidi, ty dělají rozhodnutí už jenom to, co musí. On prostě musí, jemu nic jeho nezbývá. Jo? Protože on, když to neudělá, tak má průšvih v Bruselu a podobně. A o čem chci říct, že třeba oni to sledujou, tady může se stát, že až oni zrušili to zastropování, lidi budou v lednu, na konci ledna se budou bouřit. Tady se může stát, že se skutečně nějaký policajti třeba přidají na stranu těch protestujících, protože co jsou to policajti? To jsou zase jenom lidi. Jo? To je směnář v uniformě, co si myslíš? Jo? Žije někde v paneláku normálně, jo, má kamarády normální, nežije někde v kasárnách jako voják. Když podléhá sice nějakým, jo, že a nesmí stávku, ale třeba to podepsal někde, když ho nabírali, ale víceméně on je policajt, když jenom má uniformu. Jo, skončí mu šicht, tady domů, není policajt. Jo, takže to jsou takový normální lidi, řekl bych, to je směnař, jo. Jde na směnu a krám, že místo šrobováku elektrikář má na prdeli bouchačku, no, to je celý. A má doma rodinu, jo, má dvě, tři děti, ženu, třeba na mateřský, která taky má nějaký normální job. A tyhle ty lidi z toho samozřejmě nejsou vyjmutý. On taky poslouchá doma, že je drahý nájem a že zase je v krámě míň žrádla a že zase školka podražila. Jo. Oni mají taky problémy. Takže on, to se stane, to je nevyhnutelný, to se stane, že já kdybych byl policajt a nic neumím, tak půjdu na tu demonstraci a dřív nebo později tam uvidím někoho, koho znám, tam přijde a proti mě budou stát a budou říkat ty, jo, ty taky, ty co, ty mě uhodíš, rozumíš? A vláda se bude chtít pojistit, aby se tohoto nestalo. Tak, ale můžeš si myslet, že jsem nějaký blázen nebo co, ale Fialová vláda souhlasila s tím, aby se u nás, že se u nás budou moct trénovat Ukrajinci, vojáci, jo? To je u nás, no. Taky u vás, no. Hele, si myslíš, že to je náhoda? Si myslíš, že to
se, on se zbudil a rozhodl, říkal si to, já si myslím, že by jsem chtěl Vladimírovi Zelenskýmu pomoct, tak, tak udělám tohleto, nebo dostali jsme to nařízený z Brusele. Ne. Možná to může být taky tak, že v případě, že by se nějaká část policajtů, nebo snad třeba, nebo nedivu, že armáda, nevím která, protože česká armáda jako... dokončím tohleto a vrátím se k české armádě. Je možný, že hele, nabídnu Ukrajincům, že řeknu, že se Ukrajinci u nás budou cvičit a těm Ukrajincům to ani říkat nemusíš, těm to dojde samo. V případě, že bude nějaký malér, jo, nějaký převrat nebo něco takového, tak oni je použijou. Oni je použijou, protože to nejsou Češi a ty nebudou mít žádný zábrany jako, jo, s českýma lidma. Jo. Toto, oni budou vyzbrojení, oni budou vysvíčení a už jsou v Čechách. Už jsou tady. A podléhají nějakému rozkazu. Jo? A český policajt, jo, český voják, ty to můžou cítit úplně jinak, ty můžou dokonce sympatizovat s lidma na ulici. A tyhle ty Ukrajinci, ty jsou od toho osvobozeny. Jo? A to je zajímavá myšlenka, já si myslím, že a dává to smysl, dává to smysl. Většinou, podívej se na ty země, kde se protestuje, kde nejsou spokojení s vládou. V Německu jsou protesty, u nás. Jo. Ta vláda si dělá starosti. Oni to musí nějakým způsobem ukočírovat. Třeba Orbán v Maďarsku, ten si může dovolit říct, že žádný Ukrajince cvičit nebude. Protože, co já vím, tak Orbán má podporu lidí. Jo? Takový Orbán, já neříkám, že jezdí tramvají, ale kdyby chtěl, tak může normálně jezdit do práce tramvají. A já si myslím, že by úplně v pohodě by dojel, nikdo by po něm vejce neházel, protože ten člověk ve svých mezích se snaží dělat něco pro lidi, jo? Pro Maďarsko. Jo? On... třeba musel souhlasit s tímhle nebo s támhle se sankcema, ale protože je to Unie, že jo, jo tam jsi chycený. Ale v hodně věcích si stoupnul na zadní a jako dělám problémy v Bruselu. A třeba takový Fiala, ten by nemohl jít do práce. Jo? To by daleko nedojel. Si myslím, teda já v Čechách nežiju, ale co tak slyším, vidím, tak ty nálezy jsou jiný. No. Já jsem páčil, že někdo viděl Matoviča v Tatrách, že jak si tam robí selfiečka, lebo však to je jeho šport, a že ľudia potom kričali, nadávali a takto, a tak jak prišiel, urobil sa selfiečko, hneď zdrhol radšej, vieš, lebo že dobre, že tam po ňom nehádzali dačo. Takže Fiala, neviem, no pravdepodobne by to bolo niečo podobné. No ještě, zajímavý, že třeba když já poslouchám něco o armádě, já jsem říkal, že se k tomu vrátím, poslouchám zprávy celého světa a když mluvím o Evropě a třeba ta zpráva může být to je něco o krizi energetický a něco ta, a dojde i třeba na třeba v Polsku už povolávají Poláky, že jo, tam už se mobilizuje. Jo, a většinou ty programy, co poslouchám, tak tam se ptají, a co třeba Scott třeba řekne, jo, a co myslíte, jak to půjde dál, co přijde příští měsíc. A oni řeknou, oni říkají Polsko, Rumunsko, Slovensko. Nikdo neřekne Čechy, nebo Česko, nebo Česká republika, nikdo. No. My jsme úplně, my jsme enkláva, jo, německá, my jsme, já nevím, co jsme, 13 to má, stejně nikdo neví, kde to je. Česká republika, Čechy, nebo Česko, myslím tě. No, to je, no jo, ale to je, ale sami jsme si to zavinili. Co já sleduju, tak vůbec není žádnej odpor nikde. V Čechách není žádnej odpor, kromě toho, že se lidi sejdou, zaspívají si hymnu a jdou zase domů. A když se, odpor proti čemu? Odpor proti nějaký síle, nějaká force je tady. Jo? A ta síla, ta je vyvinutá na lidi a bude pokračovat, dokud na něco nenarazí. To je fyzika.
Jo, dokud, prostě pokud lidi si nechají všechno líbit, jo, tak ty šrouby se budou dál a dál utahovat. A já nevidím, já jsem si nevšiml, že by se lidi nějakým způsobem, že by kladli nějaký odpor. Tady se dál očkuje, dál chodí nakupovat lidi. Teď jsem slyšel, že snad pohonné hmoty šly dolů. To je všechno jenom klam, to je všechno jenom do času. To je celá tahleta vláda, celá tahleta situace, ve které speciálně ten EU blok je, tak ten má jenom udržet lidi v takovým nějakým klidu, než se dokončí transformace. Ta transformace, o tom jsme mluvili minule, to je zrušení evropský zrušení týhletý suverenity Evropské unie. Jo? A Evropská unie, ono to vypadá, že je to hodně lidí, to je nějaké 450 milionů lidí, je v EU dohromady, když to sečteš ty státy všechny, ale nenech se tím oklamat, to je sice hodně lidí, ale je to ovládaný centrálně, má to jenom jednu malou hlavu, jeden malý mozeček do Bruselu. A proto je to snadno ovládatelný. Proto oni vědí v Americe, že když budou ovládat Brusel, tak prakticky ovládají celých těch 450 milionů lidí. Možná, že jsem to hodně zjednodušil teďko, ale takhle nějak to bude. Kdyby Evropa nebyl jeden blok, tak by to měli mnohem, mnohem těžší, protože ty státy by byly suverénní. Ale i tam se začíná teďko něco objevovat se takový cracks, tomu říkám prostě, jo, takový jako objevovat se problémy, jo, protože no nefunguje to. Nefunguje to a třeba o energii, jo, jenom takový příklad. Třeba Švýcaři, jo, Švýcarsko, to má být, když by to všechno mělo vyjít, tak to bude takový, to by mělo být takový sídlo, kde tam jim bude dobře, těm globalistům, jo, tam je Davos a tam by mělo být všechno OK, no a není, jo, třeba, jo. Podívej se, jak je to všechno spojené. Já vím, že Švýcaři požívají takový speciální status v té Evropské unii, oni jsou sice, oni jako jsou a nejsou, víš, ale třeba co se týče energie, to je zajímavé. Tak třeba Švýcaři, jsem poslouchal, mají taky problémy. S energií nebude dost, protože speciálně teďko v zimě. Jak to s tím souvisí všechno? A Švýcaři to mají tak vymakaný, že 60% energie ve Švýcarsku je z obnovitelných zdrojů, převážně z vodních elektráren. Jo? A seš tam, nebo si spadnu? Jsem tu, počuji. A 60%, to je hodně, že jo? To by mělo stačit. No jo, ale to platí jenom, to neplatí přes celý rok. To platí od jara do podzimu. No tak nejsou stabilné ty obnovitelné zdroje, to je ten problém. No ne, tak oni, no, ten systém, když jsem se tohleto dozvěděl, jako si myslím, že je fantastický, protože tak jsme lidi, že jo, tak proč jako není problém obchodovat s někým, jo, pokud to není zrovna Rusko a nejsi idiot, jo, v Evropské unii, jo. Oni, to se zdemonizuje Rusko, jo, nebudeš kupovat od blízkého, od souseda, který ho máš. Zapomeň na nějaké zřízení, jaký je v Rusku, jo, to je úplně jedno, jo, tak prostě ty budeš, nebudeš brát od někoho, koho máš za zadkem, blízko, máš trubky natažené všecko, to zdémonizuješ, jo, a začneš to brát od někoho, kdo je na druhé straně země koule a bude ti to posílat po troškách, po lodích, jo. A pětkrát tak dráž třeba. No to nedává smysl, že jo. To je jedno, ale zpátky k tomu Švýcarsku. Třeba to mě přišlo zajímavé, že Švýcaři 60% z vodních zdrojů, ať mi někdo nechytá za slovo, takhle jsem to slyšel, takhle jsem to nakoupil, takhle to prodávám, od jara do podzimu. Proč? No, protože tam ta voda je, že jo, a teče a hejbe se a může tam tu elektřinu vyrábět v těch turbínách. No, pak přijde zima a ta jejich slavná voda je najednou je ve sněhu a v ledu. Jo? A oni mají hovno. Jo?
a najednou nemá energie. Tak to na zimní měsíce to měli vymyšlený tak, že brali ze Francie energie, ta jim prodávala, protože Francie má hodně jaderných elektráren a nebyl problém, takže se ta zima překlenula, oni Švýcaři kupovali nebo brali jeho energie z Francie. No, teďko Francie nemá, nebude dávat. Tak už jim řekla Švýcarům, sorry. No, Francouzi tam nějak odstavovali nějaké jadrové elektrárne, tuším, nevím proč, či už byly příliš staré, alebo čo? Ale už mali navyše, ale už nemají navyše teraz. Zdemonizovali jádro, tak jako zdemonizovali Rusko a Putina, jo? O jádru jsme tady mluvili minule, nechci se opakovat. Jádro mohlo být dobrý, ale není, protože propaganda, ale z propagandy já udělám všechno, ale z propagandy já tě donutím žrát brouky a budeš říkat, že ti to ještě, že ti to chutná, že si přijdeš jako pro přídavek. To je propaganda, to je, no tak se to zdemonizovalo se jádro a proto oni je pozastavili všelijak, neobnovovalo se to a teďko budou, no jsou před zavíráním a podobně. A oni ale ním nezbyli nic jiného, než to zase naskočit, než to zase obnovit. Jo, ale budou muset bojovat proti Gretě a proti Uršule, protože tý se to nebude líbit, protože to jsou záškodníci americký a energie, to je to, čím Američani budou teďko Evropu vydírat. Takže Francie nebude moc dodávat, co jsem slyšel, tak Francie zažila svůj první blackout, jo, nějaký veliký, že nemají dost energie. Jako výpadok průdu dlhší, ne? No, oni tomu říkají rolling blackouts, to jsou takový ty, zatím ještě jsou kontrolovaný, jo, jako mm-hmm. Představ si, tak já nevím, tak třeba rozdělím Slovensko na 10 kusů, mm-hmm. A teď vůbec nevím, o čem mluvím, jo? Já nejsem žádný energetik, ale takhle nějak si to představuju. Prostě tyhle ty lidi, co tomu rozumí, rozdělí Slovensko třeba na, jako, jakoby na mapě na 10 částí a ten rolling, jakože takový putující, jo, valící se, tak prostě, hele, nemáme energii, řeknou, pro celý Slovensko, jo, ty časy už jsou pryč, tak teďko to budeme dělat tak, že teď, vy budete mít a ten a pak tak tady to vypneme, aby to těch 9 ostatních mělo a pak to vypneme tomu druhému regionu a pak třetímu a takhle. A tohle se stane úplně normální, jo, že lidi nebudou mít elektriku tak, jak byli zvyklí, jakože furt. Jo. Stane se, že nebudeš mít a to se bude jenom zhoršovat, ta situace. No a tohle to začalo teďko už i... Čiže už i dostanu harmonogram, že v jednom kraji nebude, ja neviem, od 2. do 4., v druhom od 4. do 6. a tak. Áno, to sú rolling blackouts. To ešte dělají lidi tohleto. To se dá plánovat, jo, ti to může nějakým způsobem ušetřit něco. No ale to je jen otázka času, než se z těch rolling blackouts stanou neplánovaný, protože přijdou nevyhnutelně stavy, kdy to... Nebude možný ukočírovat, jo, a budete mít léto. Proč mluvím o létě? No, protože to ví každý elektrikář, ti řekne, že něco chladit je energeticky mnohem víc náročný, než topit, jo. Ale to furt jsou takový, když člověk řekne energie, tak to je, většinou si lidi představí, no tak nebudu mít na čem vařit a bude mi zima. Ne. Hlavně energie jsou důležitý v průmyslu. Tam budou chybět. Tam si v hajzlu. Vy máte hliníkárnu, ne? Tamhle, no to je už viac menej z velké části odstavená právě kvůli tomu, že zdržela elektrina. A proč? No, neoplatilo se to při... Hliník jo, z Ruska a tohle, ale hlavně kvůli energie. No nemáš. Nemáš energii, na to potřebuješ hodně energii. To je třeba zajímavé. Víš, jak jsem mluvil o tom inflation reduction... Počkej, oni odoberali, tuším, snad 10% alebo koľko z celkové výroby. To má nenormálnu spotrebu, ta výroba hliníka. Prostě moc, 10% na jedno místo v republice.
Ale víš, jak jsme mluvili třeba o tom... No, možná je to z priemyslu, nevím, ale akože velmi velká porcia z toho išla do té hliníkárny, no. Ale já o hliníku nic nevím, a o energiích taky ne, ale když mě řekneš slovo slévárna, nebo je to, tak si umím představit, že tam asi se potřebuje hodně energie. Jo. Na to nemusím být nějaký, to mluví každý malý dítě. Ale jako výroba hliníku je extrémně náročná na elektrinu, jakože nenormálně, fakt. To rozhodně oveľa viacej než výroba železa. No, to jsem nevěděl. No, fakt. Tak se jenom tak takový jenom dodatek k tomu, o čem jsme minule mluvili, o tom, jak Američani se budou teďko vlastně budou všechno, ten průmysl z Evropy do Ameriky, tam jim to udělají lákavý ty podmínky a budou to posílat zpátky. Jo. Musíš si uvědomit jednu věc. Takhle, co já tak, já sleduju takhle všecko a tohle, vždycky mám z toho radost, když se třeba pak něco stane. Jo? Je to takový zvláštní, že mám radost i ze špatných věcí, ale tak si říkám jako, hej, já jsem to předpovídal, víte, už loni jsem říkal, že to bude a hele, už je to tady. A poslouchal jsem, jak jsme minule jsme o tom mluvili, ten Inflation Reduction Act, to je ten, co Biden zaved, jo, takový ten, že se elektrický auta budou muset vyrábět v Americe, aby se mohli prodávat v Americe a baterky a komponenty a všechno. Tak co je zajímavé, to jsem minule neřekl, jak oni jsou fikaní. Víš čo, ale toto mali Číňania už neviem ako dlho dozadu rokov, že v Číne predávané auta sa musia aj vyrobiť v Číne. No, tak to oni to možno okopírovali od Číňanov, títo amici. Ale Čína, nenech se mailit. Čína ta jak jsem říkal na začátku, tyhle ty vysoké politice, tam děláš to, co musíš. To, jestli si myslíš, že Číňani jsou kamarádi s Putinem, tam není nikdo kamarád s Putinem. Ty dělají to, co je pro ně výhodný a ne pro nikoho jiného. Podívej se třeba, jak se chová Erdogan v Turecku. Jo? Erdogan, protože zrovna nedělá nic, co by se nám líbilo, Evropanům, tak pro nás je toho špína chlap. Jo? Parchant, ten zase tohleto udělá, toto. Ve skutečnosti, hele, on, to ne, že by to hrál na obě strany, on to hraje na jednu stranu, na tureckou. On je turecký lídr a dělá všechno pro to, aby z toho mělo Turecko něco, jo. On není ani proamerický, ani proruský, ani prosaudský, on jakýkoliv deal udělá s někým, tak se snaží z toho vymlátit co nejvíc pro Turecko. Okay? A dělat, podívej se, jak jsou obratní ty lidi v politice. Podívej se, on má třeba s Putinem se může říct, neměli byste mít rádi kvůli Syrii. Jo? Tam on, Rusko, jo, tam on vlastně to tam Rusko podporuje Syrii, Erdogan zase by nejradši to tam všechno srovnal, jo, ten zase nemá rád Syrii. A přesto, tak tam třeba budou muset si sednout a najít nějakou dohodu. Tam budou muset oba ustoupit z něčeho, tam budou muset dojít k nějakému jo. A třeba na druhou stranu, co se týče plynu a energetických dodávek a tohle, tak hele, Putin s ním uzavřel nějaký veliký hub, celý takový hub, se tomu říká, to je taková jako centrální něco na plyn, něco s plynem, bude to v Turecku, jo. Protože Němcům se nedá věřit, já nechci znovu říkat, že ty trubky vyhodili a tohle, ale je to tak. Německo skončilo, Německo už na to už se nevrátí. Německo prostě byla velmoc, tam ty trubky vedly, takže Německo byl taková rozvodna plynová pro celou Evropu a proto měli dobrý průmysl a tak. No teď jsou pryč, ty jsou ze hry venku. Jo? A takže teďko Turecko. A tam si oba, jo, lebeděj, protože Putin to potřebuje prodat, jo, on má hodně plynu,
on bude chvilku trvat, než to všecko postaví do Mongolska, do Číny, jo, ale tak zatím ještě potřebuje do Evropy dávat. Až tohoto všechno bude stát, tak potom může být víc sebevědomý a může jako potom třeba požadovat něco nebo ne. Jo, může si klást nějaké podmínky, ale zatím ještě furt Evropu potřebuje, zatím ještě furt s nimi obchoduje. To samé s těma tankerama teďko, oni ho nakrkli, nejenom proti nám, všechny nakrkli s tou před dvěma týdny jsme spolu mluvili a ještě nebyl ten zastropovaný ta ropa. No, teď už je. Jo, podívej se, co to způsobuje. Jo. Erdogan dělá problémy, kontroluje každou loď úplně. I když nejsou ruský, tak stejně dělá problémy, protože on tam kontroluje ten Bospor a Dardanely. No, to je preplavy, no, vlastně z Černého mora do Středozemného. Tak, no. A on teďko údajně kontroluje úplně každou loď. Většina těch tankerů není ruská, ale je z Kazachstánu. Takže tam se to nějak hromadí. Je s tím problém. A dopadne to tak, že v Evropě... No, půjde cena nahoru, no. No, ale tak cena nahoru může jít, ale to by nebyl problém. Problém je ten, že by to nebude... Bude nedostatek, no. A to furt není nic proti tomu, že teďko, jestli ti to neuniklo, v Číně, to, že se tam proběhlo, že tam jsou protesty a podobně, no jo, tak to možná, ale na tohle to musíš číst mezi rádky. Zkrátka, Čína opouští takzvaný zero covid policy, jo, už nebudou trvat na... Tohle je jenom takový nadvodání pozornosti, takový ty demonstrace, a že, ale nikomu nikdy v Číně na lidi záleželo, okay? Nebo tak jako, jo, ale jenom, aby se nebouřili, jo, zkrátka, Čína opouští covid nula, jo, policy, aby oni to chtěli vymítit, jo, úplně. No, na to už teďko kašle každý, to už nikdo nebere vážně. To byla jenom první fáze tyhletý transformace. A co to znamená? Proč s tím má co olej? Co ropa dělat? Protože ropa, ani v angličtině oil, tak jako se mi to občas plete. Čína se tímhletým pádem rozhodla znovu obchodovat s celým světem. A rozhodla se, že... No, oni keď tam mali akože ten zero covid, teda nulový covid politiku, tak zastavovali aj tie fabriky v podstate a im tam stála výroba. Takže... A to skončilo. No a to je problém samozrejme a tým pádom išla teda spotreba Číny dole a to, čo inak by spotrebovala Čína, mohlo ísť do Európy napríklad. No ale keď toto skončilo, tak bude väčší dopyt v Číne a na Európu toľko nezvyší. Protože Číňan má na rozdíl od vás v Európe hluboký kapsy. Nemá hluboko do kapsy, ale má hluboký kapsy. Okay? Ten má čím platit, Číňan. A cokoliv bude chtít koupit, tak si to koupí. A když něčeho bude málo, tak si to stejně koupí. Protože... No a oni tam ještě teraz uzavrali, myslím, so Saudskou Arábiou dohodu, že budou obchodovat v juanoch, a nie v dolároch, čo bude zase zaujímavé. Tak Saudská Arábia má čo kúpiť od Číňanov, takže im sa tie juany hodia. No a neviem, no. Američanov to asi nepoteší teda. Ne, to je ale to je zase plán, jo, to je zase plán, podívej se, oni se snaží, všecko je to taková hra, taková game, jo. Já, minule jsme o tom mluvili, já jsem to nezmínil, podívej se, jak třeba, oni se snaží nějakým způsobem dělat cokoliv USA teďko dělá, tak abyste museli, jak říkám znovu, v té politice, co není, že chtěli, ale aby vás donutili, abyste museli, abyste neměli na výběr brát z Ameriky. A teď co jenom? To nebude jenom plyn po lodích, to bude i železo. A proč? Vysvětlím, ale to je zajímavé. Třeba to jsem jen tak jako já, co jsem jako na to přišel, možná se mailím.
Ale součástí, jeden z bodů, jeden z takových opatření, takových balíčků, co ten Biden představil v tom, minule jsme o tom mluvili, Inflation Reduction Act, jo, tak bylo, že on, Biden zrušil takový ten, tu daň, když budeš chtít ty něco, pro, jak se to řekne, že tam bude na to daň nějaká, daň, on zrušil daně z nějakých produktů, co budou přicházet do USA. Clo, myslíš? Tak, clo, tak to je to slovo, co jsem hledal. Tak. Takže zrušil dovozový cla pro železo třeba, pro ocel z Ukrajiny. Jo? Zrušil dovozový cla z Ukrajiny. Takže teďko celý rok bude moct Ukrajina, zjevně oni mají ještě furt hodně železa nějak, nevím, já tomu se nevěnuju, já jsem jenom tu malou informaci zaznamenal, že celý rok teďko bude moct Ukrajina prodávat do USA železo a bude to výhodný pro Ukrajince, protože tam nebude to dovozový clo, jinak který by oni museli platit. Jo? A teď se musíš ptát, proč ty Američani, když každý clo je vlastně nějaký, to je přísun peněz, to je příjem do státní kasy. Pod toho tady clo je, aby jako z toho ta vláda něco měla. Že jo? A teď to zrušíš. Jakože, co to má za smysl? Tak teďko vlastně, jo, teď, oni to prodávají za lacino, protože tam není to clo, tak můžou s cenou dolů. Budou konkurovat jednoduše každému ostatnímu. A za normálních okolností by se oceláři nebo ten steel industry, ten průmysl by se v Americe taky měl bouřit, protože by říkal, hold on, jako my máme taky svoje, každá země nejenom, že nakupuje ocel, ale zase prodává ocel. Jo. A vlastně to by mělo být nevýhodný pro Američany prodávat, když je tady Ukrajina, která lacino prodává. Nikdo nemůže prodávat levněji. Jo. Takže co se děje? Jak je to možný? No, já osobně si myslím, že to je tím, hele, už odstřihli Evropu, kde se všechno tyhle ta ocel zpracovávala, už odstřihli od plynu. Už nemáte plyn po těch trubkách. Brzo už nebudete mít ani ropu. Jo? To znamená, že vy, i kdybyste měli železo, tak vám stejně bude govno, protože ty ho nespracuješ. Jo? Tak jako ten hliník na Slovensku. Prostě nebudeš na to mít energie. A takže USA teďko hromadně skupuje ocel a údajně Ukrajinci toho mají jakože hodně. Ty mají jakože jeden z největších nějakých ještě, jo, množství, hodně velký. Takže teďko vlastně USA nakupuje, i když to třeba není zrovna výhodný, nebo se to zdá výhodný, ale oni jenom budou čekat, až vy to budete potřebovat a oni vám to rádi prodají, protože oni mají ty energie dost. USA, zrovna tak jako Rusko, ty jsou soběstační, ty nemají problém. Jo? A ty budou mít vždycky energie na zpracování a teďko mají všecku ocel taky. Jo? Takže takhle oni přemýšlejí. Vy s těma energiema tam taky budete mít problém třeba s jídlem. Jo, ty potřebuješ ty hnojiva, to všechno stojí spoustu energie. To nebude. A jestli si vzpomínáš, je to loni nebo předloni, se mluvilo o tom, proč Bill Gates kupuje strašně moc pozemku, jo, že má hodně... Ano, že to je největší ten soukromý vlastník pozemků v USA. No, proč asi? No tak budeme na to nový feudalismus v podstatě. Nový feudalismus. Ty jenom čekaj, až Evropa řekne, prosíme, můžete nám dodat nějaký, máme tady dlouhý seznam, co bychom jako rádi chtěli, jo, a tam bude plyn, železo, ocel a jídlo. A Bill Gates přijde a řekne, no tak, kvůli tomu jsem to všechno kupoval, ne, tady. No, to je všechno dlouhodobý plán, to je všechno plán
No jak jinak, je to plán, jo? Je to plán. Jo? Jak jinak? Protože consumer economy, tahle ta konzumentů, ekonomie konzumentů, nebo jeho ta skončila. Ta už, ne, že se neosvědčila, ale je pryč. Je pryč. A je třeba to nahradit jinou ekonomikou. Ekonomikou kreditní. A to je tam, kde jsme. A to je ta transformace, která se tady teďko děje. Proto jsou v Evropě a vůbec ve všech státech, i tady v Austrálii, na Novém Zélandu, dosazený lidi, kteří mají dovést tyhle ty země do transformace, jo, kde se tahle ta dluhová ekonomika rozjede. Bude se obchodovat s uhlíkem, s uhlíkovou stopou. Dneska jsem o tom poslouchal, jmenuje se H.B. Tucker. To je moc zajímavé, to bylo, já jsem se snažil tady jako si něco zapamatovat, ale to je strašně moc informací. A ten o tom mluvil, že většině lidí, když řekneš, ale uhlíková stopa a uhlíkový kredit, jo, a tak, no, většinou všichni podvědomě ví, že to je nějak, že na nás šijou boudu, ale je to tak velký, že s tím nic neudá. A oni to udělají. Oni to udělají tak, že jak to dát lidem tak, aby s tím souhlasili? Oni nechají, a teď nemluvím, myslím lidem, ne ty nebo já, jo, to jsou, my jsme malí, ale budou lidi, kteří na tom budou vydělávat těžký peníze. A dřív, než na tom začnou vydělávat ty těžký peníze, tak tenhle ten Klaus Schwab a tyhle ty lidi, tak ty představili tenhle ten kredit, jo, tu ekonomiku, tak ty to musí představit těmhle ten lidem, těmhletem bankéřům a těmhletem ekonomům a těmhletem lidem od průmyslu, těm hlavám, těm za ním přijdou a řeknou, hele, a podpořte to, protože vy na to můžete hodně vydělat. A jak na to můžeme vydělat? No, protože se do toho bude dát investovat. To bude jakýkoliv jiný, to bude jako zlato, nebo jako cokoliv jinýho. S tím se bude obchodovat, čile, jo, s uhlíkovou stopou se bude tak obchodovat jako se vším možným. To bude, moje žena mě to vysvětlila, to bude něco jako dividendy. S tím se to taky nebylo a teď to je, jo. To bude, s tím se bude obchodovat. A protože tyhle ty bohatý lidi v tom budou mít svoje peníze, tak nebudou chtít, aby to zhaslo nebo skončilo. Budou chtít, oni to, jenom potřeba to rozjet, jo, a ono, jak to pojede, tak už to budou udržovat potom živý. A v této kredit ekonomi to není nic dobrýho pro nás, jo, protože na to je právě potřeba, tu nemůžeš mít bez digitálního ID, jo, tam musí být všechno řízené digitálně. A to je naprostá kontrola, co jíš, kolik, kde bydlíš, čím jezdíš, jak daleko, jak často, to je naprostá kontrola. No a jestli se nám to bude líbit nebo ne, jakože nebude, podívej se, co se děje v Oxfordu, v Anglii, to jsi slyšel? Nie, co se tam děje? No tam už představili to 15-minutové město. Oxford. To nevím, to mi popiš bližšie, to vůbec netuším, ne? o čo běží. Nevíš? To je ve zprávách všude teďko. Ve Velké Británii je město Oxford, ne, to znáš, ne, tam jsou ty univerzity a tohle. No a to samozřejmě tam žijou lidi i normální, ne jako v centru, to centrum je historický a tak, ale zkrátka tam konečně teďko představili minulý týden takzvaný 15-minutový město. To je takový město budoucnosti, oni to postupně to bude všude. V Melbourne, tady v Austrálii počítají, že se to stane, to samý. Zkrátka, pokud budeš bydlet v Oxfordu teďko, teď už to už je jasný, to už si to odhlasovali, tak no všude to budeš mít 15 minut. 15 minut to budeš mít, že všechno, co potřebuješ, budeš mít doktora do 15 minut daleko, budeš mít krám, budeš mít, já nevím, plavecký bazén, budeš mít, jo, a dál, a to je for, a dál nebudeš muset jezdit. Takhle oni to lidem představili. Co je ale ve skutečnosti ten plán, že dál tě nepustějí.
dál tě nepustějí. A jak to chtějí udělat? Mají na to systém, mají na to kamery a všechny výjezdy z města budou pod kamerama. Jo? Že tam nebudou fyzický nějaký brány, jo? Budou tam kamery, které automaticky snímají tvoji SPZ-ku. A budeš smět opustit Oxford, když tam budeš žít, budeš smět opustit jenom dvakrát za týden. To je začátek. To je pouze začátek. Jo? Jenom dvakrát za týden budeš moct odjet. Jo? A když budeš, když to porušíš, tak dostaneš pokutu. Už mají všechno, 85 liber, myslím, že to bude ta pokuta, a slibují si od toho, že to přinese hodně peněz, protože hodně lidí to bude porušovat. Tak hele, oni už to vidíš, jak je to ďábelský. Oni postaví něco a už počítají rovnou s tím. Oni už počítají s tím, že to budou lidi porušovat, že se jim to nebude líbit. Jo. Ale oni se, žijeme ve světě, kde oni se na tebe nikdo neptá. Tebe se nikdo nebude ptát, jestli se líbí nebo ne. To je něco jak s tou německou ta Anabela, jo. Ale já to prostě udělám, jestli se to mojim voličům líbí nebo ne. Annalena Baerbock, no, to hovoria, no. Že to je taká německá Veronika Remišová, že to je prostě čistý debil, jako fakt. To víš, jak dopadla teďko v Indii? Nie. Jela do Indie, aby jim vynadala, že by měli souhlasit se sankcemi na Rusko a že by neměli brát tolik plynu a tolik ropy z Ruska teďko. Jo. A já si nepamatuju to jméno toho ministra. Prostě její protějšek, ale indický, jo. Tak ona tam byla jako za Německo, ona je přeci co, jako ministrině průmyslu. A on jí řekl, hele, jo, ona prostě tam přijela a řekla, tak musíme prostě proti Putin je agresor a je teďko potřeba, aby Indie se dala na tu správnou stranu. Tím myslí na stranu Evropské unie. A jak si to představujeme, že prostě od nich s nimi nebude to obchodovat. Jo? A ten indický jsem přímo poslouchal, on řekl, no, tak ve vší úctě, Evropská unie jenom v loňském roce, myslím, že řekl v loňském roce, to si nejsem jistý, nebo za dva roky teďko, nebo jenom v tomhle roce, zkrátka, ale co jsem si jistý, co jsem si zapamatoval, on povídá, tak vy jste sem přijela mě říct, aby jsme teda nekoukali na to, jako na Indii, na sebe, ale aby jsme udělali to, co po nás chcete, protože vy jako to taky děláte takhle, jo. No tak ve vší úctě, paní ministrině, já vám teď něco přečtu. A přečet jí, že Evropská unie jenom letos koupila 6x víc plynu než Indie. Že koupila o 50% víc uhlí. Z Ruska, myslím. Plyn z Ruska. 6x víc než Indie. To samý, nevím, číslo neřek, ale víc než Indie Evropská unie furt kupuje ropu. A dokonce i uhlí z Ruska EU pořád bere o 50% víc než Indie. Jo. Takže jí řekl, tak nebuďte pokrytec, paní Baerbockova, a nejdřív se začněte chovat vy, jo, a neříkejte nám, jak my se máme chovat, když vy to sami neděláte. Takže neuspěla. Jo. A Indové by byli hloupí, kdyby jen přistoupili proč by neměli obchodovat s Ruskem? V Indii se teďko otevřel úplně jiný, úplně novej vlastně takové enterprise, to tam dřív neměli. Indie, protože Evropská unie nemůže brát plyn nebo ropu z Ruska,
plyn, jednoduše, protože jsou na to sankce a rozbili plynovod sami si. A ropu, protože se dohodli na zastropování a Rusko řeklo, že nebude obchodovat s nikým, kdo bude souhlasit s těma stropama. To znamená, že Evropská unie je teď nucená to brát od někud od jinut. A odkud? Indie. Protože Putin za něma přišel a povídá, hele, tak ty idioti to skutečně odhlasovali. Oni fakt si odhlasovali ten strop. To znamená, že já to teď nebudu posílat tam, já to budu posílat k vám do Indie a vy si s tím dělíte, co chcete. A jestli jako chcete to prodávat jim za třikrát tak dráž, tak prosím. A oni mají hodně v tom Indickém zálivu, oni mají hodně rafinerií, takže to není žádný problém, protože už rafinerujou dost pro Čínu. Tak vlastně teďko Indové nakupují jak zběsilí od z Ruska ropu a tam to rafinujou, jo. A posílají to tankerama do Evropské unie. Tam to bude, a samozřejmě se na tom přihodějí. To kolik, já nevím, já nejsem žádný makléř. No, takže vy budete brát ruskou ropu, ale z Indie, no. Tak, jo. Tak, dobře. No to je také tak vtipné, vieš, že ropa z potrubia, ktoré je oveľa ekologickejšie, než vozí to tankmermi, tak tá je fuj. No, ale ropa z tankerov je OK, no, tak neviem, kde zostal ten Green Deal, ako nepochopil som to celkom. Ten Green Deal, to je jenom, to je všechno součástí toho plánu, ti to říkám, ten plán, hele, my jsme pod útokem, to není jenom jedna fronta. Podívej se, třeba celý COVID, já poslouchám jednu, ona je náramně chytrá a i pěkná, to je baba, člověče, ta by klidně mohla jít dělat i nějakou modelku. Ona je syrská, jmenuje se Melissa Shumay, ona se to píše s C, ale protože je to takový zvláštní irský jméno. A ona vysvětlovala, jak vlastně celý ten COVID, to jsme byli oklamaný, vlastně to není nic jiného, než to byl jenom jeden takový blok do téhletý mozaiky. Jo? To byl krok, to byl takový schod k tomu cílu. To bylo všecko plánované. Jo? Kdybych za tebou před 2 nebo 3 lety přišel a řekl, hele, já chci, aby jsi měl čip a na tom čipu budeš mít všechny zdravotní data, medical data, budeš mít finanční data, bude tam úplně všechno, bude, kde se pohybuješ a jak často. A ten čip, já tě tím budu kontrolovat. Jo. Tak před pandemií ty bys mě řekl, no ty, proč bych to dělal? Ty jsi se zbláznil. Nedám ti žádný takový svolení, nějaký digitální passport, jo, digitální pas. No, tak se udělá pandemie, nebo vyhlásí se, nebo udělá se prostě tomu veliký PR, jo. Jedno, jestli je to pravý nebo ne. A podívej se. Hele, 2 roky potom, nebo 2,5 roku potom a už je to úplně normální. Tady já nevěřím na to, že lidi budou mít nějaký čipy v hlavě nebo v ruce, to je nesmysl. Jo? Není to nutný, protože ten čip je v tvým telefonu. Ten, vlastně my už jsme očipovaní. Jo? To už funguje. Jo? Nikdo není od telefonu dneska víc než 2 metry. Jo? Každý ho má. Jo? I děti ho mají. A to stačí. A dneska už to nezní tak divně, viď? Když za tebou přijdu a řeknu, hele, musíš mít... dáš mi všechny zdravotní data, finanční data, všechno o tobě budu vědět. Zrovna jako v tom Oxfordu ti nepovolím cestu z města. Hmm. Jo? A to je víceméně klimatický lockdown, tomu říkají. Celý vaccine passport, ten vůbec neměl nikdy co dělat
s medicínou nějakou, s tvojí, s nějakým stavem zdravotním. Jo? To bylo od samého začátku, to nebylo nic jiného, než to byl data, passport. To nebylo s vakcínou společného, protože data to je nový zlato. A energie je nový currency, nový platidlo. Protože energiema se dají kontrolovat lidi jako ničím jiným. Výborně se tím dá kontrolovat. Jo? Když podívej se energie. Rolling blackouts, už je to tady. Jo? Já budu kontrolovat lidi a budu tím kontrolovat lidi jednoduše. Když všechno bude napříděl, když chceš něco kontrolovat, tak to musíš mít pod kontrolou, to musíš mít toho málo, musíš to mít schopnost rozdělovat, jo, a nebo přidělovat podle toho, jaký kdo dobrý. A to znamená, že nic nemůže být, ty nemůžeš mít něčeho hodně, jo. No a tak lidi měli dost energie, tak to skončilo. Jo? Teďko vlastně energie bude, a to už se bude jenom nabalovat, to bude to, na to přijde, jak říkám, nejdřív to bylo, že tady byly lockdowny, protože tě vystrašili tím, že jsi nemocný. Jo? Tak další bude digitální ID. Jo? A v tom digitálním ID, to už v Číně mají a tohle, tam prostě budeš chtít někam, budeš to muset ukázat, ten svůj telefon, a když on ti to přečte a ta obrazovka nebude zelená, ale červená, tak prostě počítač řekl, že ne. A tam bude stát chlap a ten řekne, musíš se otočit tady zpátky domů. Jo? A to už je jedno, jaký bude důvod. To je, celý tenhle ten fór je v tom, že tady celý tenhle ten digitální svět, který pro nás u něme přichystaný, tak ten teď ještě je internet věcí. Jo, a oni se to snaží změnit, tady bude internet lidí. Jo. Tady, tak jak se pohybuje zboží po světě, tak se budou pohybovat lidi. Protože tenhle ty fiat plat currency, jo, a co to řekne češtině? Platidla, no, nebo mena, no. Tak ty tady byli, ale jejich doba skončila. To, co jsi říkal, ten dolar a Američani proti tomu bojují, se snaží proti tomu vzdorovat, ale to končí. Éra dolaru končí a to nebude. A oni se snaží, ta nová je credit currency a na to je potřeba udělat všechny tady ty věci. Jo? Mohli bychom si dát přestávku už, lebo už máme vyše hodinu. Ne, opravdu zase? No, jde to rychlo, čo? Já jsem chtěl jenom se tě zeptat na jiný věc. Jo, tak, to po prestávke, napiš si, aby si nezabudol a potom... Dobre, po 8,5 minúte budeme pokračovať späť v relácii Butlová vrba číslo 67 na tému budúcnosť Európy, tretia časť. Z Banskobystrického štúdia Slobodného vysielača od mixu Marian Filo a na druhom konci linky v Austrálii máme nášho dnešného hostia Petra Vinopala. No, čo si to chcel rozobrať? Pred prestávkou si niečo spomínal. Ne, tak išlo je to v Európe, tak ja neviem, ale podívej si, třeba mne neuniklo, jak Merklova dala dvě interview nedávno, jedno pro Spiegel a druhý pro Zeit. A tam vlastně propíchla to, co všichni už dávno víme, akorát o tom mluvil předtím jenom Porošenko. Že vlastně celý Minsk, všechny tyhle ty dohody byly vlastně jenom proto, aby Ukrajina dostala, aby měla čas se vyzbrojit. Jo? Tady nebyl vůbec žádnej jako nikdo nechtěl, aby se stalo nějaký příměří. Ve 2015, když byl Minsk 2, tak Rusové měli tak našlápnuto, že
tam byla nějaká bitva u, a teď nevím, jak se to píše, ale vyslovil to Balsava. A ten plán byl, celý ten Kyjev byl o tom, že se tam udělá barevná revoluce, převrat, a ten plán byl, že celá Ukrajina s tím bude souhlasit. Jo, a to se nestalo. Oni a my s tím, co to způsobilo, my s tou legacy, s tím odkazem žijeme tady do dneška. A to má právě i za vliv, to má vliv na všechno, i na ty energie a na budoucnost Evropy, tak jak se jmenuje tady ten pořad. Ten převrat se stal na Ukrajině, jo, ale nevyšlo to podle plánu. Donbas se toho nechtěl zúčastnit, tam to nevyšlo. A Krym tam taky ne. Krym byla to hlavně, to jim leželo, to jim jako to byla ta hlavní, nebo jo, tam o to šlo. A Putin tenkrát když se začal válčit na Donbase, tak s tím Krymem on byl trošku napřed, takže tam to jako Krym oni nestačili obsadit. A na Donbase byla nějaká bitva u, jak říkám, Balsava, tomu říkají, a on tam Rusové obklíčili, co celý svět si do tohoto interview s Merkelovou myslel, že to byly ukrajinský vojska. A nezbývalo moc a býval by je tam rozdrtil. Zajal všechny, obklíčil, konec by byl tohodle. A ono se ukázalo, že to nebyly jenom ukrajinský vojska tam v té bitvě pou Palsava, ale to byly už vojska NATO. A to by byl průser, jo? Co dělají ve 2015 vojska NATO na Ukrajině. Takže honem Merkelová, dneska už se to všechno ví, zosnovala, hele Vladimíre, jo, Putin, musíš, my zajistíme mír, my a Francouzi a jenom hlavně a ti příměří. Jo. Takže oni vlastně vůbec nedokončili, oni je tam mohli rozdrtit, ale Merkelová ho prostě slíbila mu, že se to vyřeší tím mírem. No a když se jí teď koptali v tom interview, přesvědčili v tom druhém, proto Zeit, tak to je deník v Německu, a tak tam ona to propíchla, že vlastně ve 2015 Ukrajina nebyla na tom tak silná, aby se to povedlo. Takže museli si koupit čas. No a z tohohle důvodu teď to vlastně Putin ví, já nechci zabíhat do dalších jako detailů, jo, ale to bylo na další pořad tohleto, ale z toho důvodu je to, že Putin už teďko nevěří Západu. A Západ tím pádem bude mít velký problém. Takže celá budoucnost Evropy nebude trvat dlouho a on skutečně to Rusko se otočí na východ a bude obchodovat hlavně s východem. Udělal se BRICS, je jenom posiluje, těch zemí jenom přibývá. I geopoliticky to vypadá velmi nadějně, protože třeba i takový nepřátelé, jako je třeba Irán a Saudská Arábie, jo, ty si normálně nemůžou přijít na jméno. Tam vlastně to je jakoby úhlavní nepřítel Saudské Arábie tam v té oblasti Irán. A podívej, i Irán, i Saudská Arábie budou v BRICS. Já myslím, že Irán už tam je, nebo jestli už tam není, tak tam bude. A Saudská Arábie taky projevila zájem, že by tam chtěla být. No a takže vlastně tady máš dva úhlavní nepřítele, který ale jsou v jednom společném bloku. Co to znamená? To znamená, že minimálně jednou za rok se všichni sejdou, ty představitelé, a budou rokovat a jednat a o všem možným. A to znamená, že oni najdou nějaký způsob, jak spolu vycházet, jak překlenout nějaký problém, který mají, a jak víš, tak potom, hele,
pak Američani utřou nudli. Pak Saudská Arábie, to byla několik desítek let taková americká, Američani kontrolovali Saudy. Jo? Saudi dělali to, co Američani řekli. Na výměnou za Američani nabízeli Saudům ochranu, jo, a na Saudskou Arábii by si nikdo netrouf, protože všichni věděli, že Američani by jim přišli na pomoc. No a teďko to se mění, všechno se mění. A Američani jim koukají, jak se jim to hroutí všechno, jo. To samozřejmě ovlivní Evropu velice, velice, protože oni si budou chtít vytvořit takový nějaký svůj blok, jo, takový protiblok toho BRICSu. A bohužel součástí toho je Evropská unie. A vy budete, ty budou dělat, představitelé Evropské unie budou dělat jenom to, co Washington chce. A to nebude nic dobrýho. O tom jsme tady mluvili. To já se nechci opakovat, ale to je energie, jídlo, to bude měna, to bude zavedení, to budou jenom větší a větší restrikce. No. Je to velký. Je to velký. Jeden člověk chce říct skoro, že většinou lidi tohoto nechtějí slyšet. Lidi nechtějí moc přemýšlet o tom a tom. Ale uvědom si, že pokud nebudeš o tom chtít přemýšlet, tak oni to udělají za tebe. Rádi to udělají za tebe. Celý to myšlení. A to nebude nic pěknýho. A člověk skoro chce říct takový, kolikrát jsem to slyšel od svého táty. Hele, věnuj se jenom věcem, které můžeš změnit. A nevěnuj se těm, co změnit nemůžeš. Jo. Já jsem s tím o tom nikdy nesouhlasil. To je takový starý pohled na svět. Já vím, že to se mnou myslí dobře, abych se z toho nezbláznil. Ale historie je plná lidí, který to bylo větší než oni a přesto se snažili o to něco změnit. Jo? Kdyby se každý staral jenom o sebe, jo, a nepřemýšlel, co může změnit, jo, že něco je velký nebo menší, tak nemáš lidi jako Gabčík, Kubiš, Opálka nebo Palach nebo Jan Hus. Jo. Já si myslím, že tamto bude muset dojít. Totiž ten tlak na ty lidi bude. A zatím, a to je to samý tady, zatím to nevypadá, že by se někdo bránil něčemu. Jo, zatím jo, jsou lidi víceméně, furt čekají, že to nějak dopadne. A měli by minimálně a jako klást odpor, takový, jako nikdo nechce, ode mě nechci říkat, že člověk má jít někam a dělat nějaké násilnosti, ale až dojde třeba na další očkování, nebo až, protože eventuálně, nebo eventually, jakože nakonec, jo, to, co se třeba teď děje v Oxfordu, to se bude dít na víc místech. Jo? A když něco bude takhle podmíněný, jo? Podmíněný, kolik si čeho můžeš koupit, jo? Což je třeba v Nizozemsku přeci protestují třeba ty zemědělci, že jo? A ono to bude chvilku trvat, než se to objeví, než to lidem dojde. Ale už to začíná. Už co dneska jsem čet, že v Nizozemí jídlo o 15% šlo nahoru. Já nevím, jestli je to hodně nebo málo. To na Slovensku ještě věci. No, no je to dost, samozřejmě. To je jakože značný rozdíl. No, a lidi, protože čelit té realitě, která není dobrá, tak lidi teďko pálej svoje úspory. Jo? Takže ještě pořád jako to jde. Ale co až i tohle to dojde. Jo?
co potom? Ty šrouby se dál budou jenom přeškrcovat. Takže já fakt nevím. Já sám budu muset trošku přibrzdit, protože je to 2 dny, co jsem vypotřeboval 40 giga na telefonu a tak poslouchám, tak se tomu věnuju všemu, že jsem vypotřeboval u mě všechny data. I sobě, i manželce, protože máme společný. To si borec, za to nemáš Wi-Fi doma, alebo čo, že fičíš na data? Přesto, že mám Wi-Fi doma, tak ale přes den poslouchám pořád, jo, a budu to muset malinko... Si treba naťahať veci do mobilu a potom si to púšťať iba ako záznam, vieš, ako... Keď si na Wi-Fi zadarmo si to naťaháš a potom môžeš počúvať, no. Vypočuješ, zmažeš a tak dokola. Aspoň ja to tak robím teda, no. Na to nemám čas. Na to můj telefon, já mám plnej, protože dělám videa ještě do toho svýho kanálu, tak můj telefon je furt plnej. Tak větší SD kartu by to chcelo. Ale telefon potřebuji nový. Aj, no dobré. Tak no, si moc rozhladnený príliš. 40 giga, to je slušné, no. No, ono to je tím, já jsem začal poslouchat, víš, co je Rumble? Ano, ano. Říká ti to něco? No, tak ten, jsem nevěděl, oni vysílají, jakože ve větším rozlišení je to víc to žere, no, tak většinou pořád ještě z YouTube jako beru, ale to ne, že bych se na to díval, já to poslouchám, třeba jedu, ale bohužel podcasty nějaký, které třeba žerou mý to. A to je jedno, o čem se tady bavíme, to je fuk. Zkrátka budu muset se trošku limitovat tady ten svůj čas, tomu budu se muset věnovat víc ženě. A... No. Tak nějakou otázku, jestli jsem měl. Já teď trošku nevím, kde jsem. Jsi se ztratil, hej. No, mám otázku. U vás vôbec niekedy sneží, alebo takto? Či ani v zime, teda v zime, keď je u nás leto, že ani vtedy tam akože nič, hej? Vysvetlím. Tak Austrálie je veľký kontinent. No, pretože to leží na jižní polokúli, tak nejenom měsíce, ale i vlastne strany. Jo, ja když říkám, že na severu je víc zima, tak nebo tak to platí v Evropě, že na severu je zima. Tady, já, když půjdu na sever, tak tam je víc a víc a víc hic, protože se blížím k rovníku. Tady je zima taky, třeba v Melbourne dole, jo, což je na jihu Austrálie, tak tam to je takový město, takový klima podobný, takový jak evropský. Ono i vypadá tak jako evropský, jo. Ale ani tam nesněží, jako, jo. Tam je takovej... Tam je zima možná jak Londýn, řekl bych. Londýn v zimě, jo? Takový, že lidi chodí oblečený v zimních, mají nosej zimní věci, ale jako nesníží. Jsou tam hory sněžný, jmenuje se Sněžný hory, na tady máme v Austrálii, tam sněží. Tam dokonce, já jsem někde čet, nevím, jestli je to pravda, ale tam v těch sněžných horách tady v Austrálii napadne víc sněhu než ve Švýcarsku. Na rozlohu, myslím. Jo? Tak tady, dokonce i tady odsaď se pořádají autobusový, jakože zájezdy na lyžování. Jezdí Austrálně lyžovat. Když je červenec, srpen, jsou zimní měsíce tady. No. A jestli znáš film Muž od sněžné řeky, tak to je z Austrálie. Nepoznám. To je starý film, to je taková kovbojka, taková romantická, takový... Počkej, kovbojka z Austrálie? Je to o kovbojovi a zamiloval se v ženský a je to prostě mladý kluk a tak je to starý film, tam o něco takového jde, jako já jsem to viděl kdysi dávno, Muž od sněžné řeky, bylo to úspěšný, dokonce natočili jakože druhý jako pokračování nějaký, to už nebylo tak dobrý. Mm-hmm.
Je to zajímavé, třeba když jsem měl kamaráda, jsme spolu dělali na filmech, řidiči jsme byli, a on přišel za mnou a povídá, ty jsi z Evropy, víš? Já říkám, no. A já bych sem chtěl vědět, víš, moje dcera, mám malou dceru, ona se mě ptala, chtěla by vidět sníh. A já vlastně jako nevím, jaký to. Tak jsem se smál, to přišlo taky vtipný, protože no nesněží tady, no, nesněží. Počuji, jsem se dostal do debaty s týmito plochozemcami. Tak mi tvrdili, že vraj sa z Austrálie nelieta priamo do Južnej Afriky alebo takéto veci. No ja som si teda dodatočne našiel, že predsa len áno. Lebo že vraj by to bolo, že vždy iba cez severnú pologulu, vieš. Vlastne to tak vyhovuje tej ich teórii. A potom mi ešte tvrdili, že prečo sa nelieta cez Antarktídu. No takto. No a som našiel taký, že v 79. že oni tam robili nejaké lety také, akože pre turistov, ale že tam nejak škaredo nabúralo novozelandské lietadlo a v Antarktide to je úplne akože zabité, lebo tam široko ďaleko nič nie je. Takže aj keby to teda akože ešte prežili ten pad lietadla tí cestujúci, tak by následne aj tak zamrzli skôr, než by sa k ním niekto dostal. Takže vraj odvtedy sa teda nelieta ponad Antarktídu. No ale neviem, či si ty došiel teda akože k plochej zemi a k týmto srandovným teóriám. Tak počkej, mám k tomu blíž, než si myslíš, ale ne tak, jak si myslíš. No skús. Já mám kamaráda, který... Já se s ním rád bavím o politice a o tom, jak pěstovat věci, protože on to byl agronom a je strašně chytrej a jako nejsme zabodaný ani jeden a on vždycky mě řekne něco novýho, víš, a je to tako moc zajímavý. A on je věřící, jo, taky, což já nejsem, ale zajímá mě to, protože ten pohled, on není věřící, takže by chodil do kostela. To je spousta věřících, kteří mají to svoje, jakože pro sebe, víš, jako, jo. To ne. Zajímá mě, jako, vedu s ním debaty, takový psychologický, teologický, takový, líbí se mi to. A on, kromě toho, těchto věcí, on věří tomu, že je země placata. A jako sere mě s tím, jo. Já hodně věcí, co mu mě říká, jako věřím, ale tomuhle ne. Já nejsem tohle příznivec a on se mě to vždycky snaží vysvětlit, dokonce mi něco i maloval takhle. A to takhle vysvětlím. On, tyhle ty lidi, on tvrdí, že země, nebo on tvrdí, ne já, jo. Ne, že mě posluchači nebo ty bude říkat, že tomu věřím. Ne, já s tím nesouhlasím. On tvrdí, že to není koule, ale že to taky není ani placka, že je to takový nějaký jako něco jako, víš, jak vypadá červená krvinka, nebo něco je to takový plochý, ale jo, a on tvrdí, že vlastně my to jako obíháme kolem slunce nějak, nebo, ale že vlastně my jsme na té jedné straně, že na té druhé straně je právě Antarktida, že on třeba vůbec nevěří v zaoblení země. On tvrdí, že kdyby nebyla jako mlha a špatná viditelnost tohle, tak jako uvidíš až prostě, až Bůh ví kam. Tak já nevím. Reálne neuvidíš, no a to je ten vtip, hej, ale sú také prípady, kedy vidíš niečo, čo by si akože nemal vidieť priamo. Hej, a napríklad odfotili z Pyreneí, tam na pomedzi Francúzska a Španielska, odfotili nejaký štít v Alpách, ktorý pri teda započítaní toho zaoblenia zeme by nemalo byť vidno, no. Ale tam je taký jav, sa to volá, že refrakcia, že sa
trošičku tie lúče svetla ohýbajú, vďaka čomu na tú veľkú vzdialenosť môžeš vidieť aj niečo, čo je v zákryte. Hlavne keď sú tam rôzne, či už teploty vzduchu, alebo ide to cez rôzne hustoty toho prostredia, ten svetelný lúč, tak tam dochádza k takémuto javu. No. Takže ty v skutočnosti môžeš vidieť ako keby za roh. Trošku. Nie moc. Je tam... To bolo na nejakých, ja neviem, či 500 kilometrov alebo koľko, alebo 400 dačo kilometrov. A ten rozdiel bol niekoľko 100 metrov asi. Hej. Čiže to je rádovo v promile, to je ten, tá refrakcia, že môžeš vidieť akože za, keď je to promile z tej vzdialenosti. No, tak, takže... On to má zmáknutý, ale ja sa ho na to môžu zeptat. A toto sa uvádza teda ako dôkaz, že Zem je plochá, vieš, ale v skutočnosti sa to dá vysvetliť a ďalej než v tých neviem koľko kilometrov neuvidíš nikdy. Čiže... Nemyslím na tohle, ja mu môžu říct, hele, mne by to zajímalo, řekni mi teďko o tom víc, nejenom o tomhle tom zaoblení, ale vôbec, jenomže ja se bojím, že když ja mu řeknu, že mne to zajímá, tak já ho tady budu mít nakýblovanýho denně, to je jak s jehovistama. On je o tom strašně, on jména mi říká, tam byl nějaký, jmenoval se Bird, myslím, to byl nějaký kapitán nebo co, jo, a ten prostě má spoustu důkazů o tom, že jo, tam něco je, že tam je nový kontinent úplně, že tam vůbec není zima, říkal, tam je normální úplně, jo, ale prostě oni si to tam, ty elity si to tam pro sebe jako chrání, jo. Já říkám, a já mu vždycky se snažím oporovat, já vždycky jako, že víš vždycky, a jaký elity, kdo? A třeba jako Gates nebo Schwab, no ale ty nevíš, kde on byl minulý týden, jo, a ty vole. Já nevím. Vždycky mě říká, že nějaký lidi to zkusili. Třeba tady z Austrálie někdo vzal loď a prostě namířil si to prostě na jih, jo? Že pojede až do Austrálie a v nějaký moment... Do Antarktidy, přiletěla, myslíš? No, šel do Antarktidy. Chtěl no, ale si pojedal do Austrálie. Co měli. Jo? No. V nějaký moment přiletěla helikoptéra, vojáci a řekli, musíte se otočit, dál nesmíte, prostě tam nikdo nesmí. No to je jako... Tomu by som aj celkom veril, ale je to v záujme toho človeka, lebo by tam proste zamrzol, vieš. Takže... Neviem. Tam je to fakt jako jiný. Tam, kdyby třeba to bylo tak jednoduchý, tak tam to by se mohla nějaká expedice tam udělat, ale taky mě říkal, že jeden z těch kosmonautů, těch slavných, jo, jak byl Armstrong, jo, ty první, co letěli v Apollo na měsíci, jo, to je mimochodem, tomu taky on nevěří, jo, a já taky ne, ale v tomhle tom jsem s ním zajedno, to se nestalo, jo, já si myslím, že to se nestalo, prostě, jo, ta technologie na to, lidi na to neměli, jako tenkrát, jo, aby si mohl člověka dopravit na měsíc, tam pochodit a zase zpátky sem, to prostě nebylo možné. To není možné ani dneska. Teraz jim to stále nějak nevychádza, to je také záhadné, jak to mohlo jít před několik desítkami rokov, že? To je také zvláštne, že s tým všetkým pokrokom vedy a techniky to teraz nevedia urobiť nejaký úspešný výsadok ľudí na mesiaci. A vtedy to akože vedeli. No, to je záhadné. A technológie říkali, že zmizela. Že byl veľký požár niekde v NASA. Všetky tie filmy stade zmizli, tie pásky a takéto veci. No, to je zaujímavé, ne? Tady třeba máš takový fenomén, on je nějaký van něco bel. Van Belenové pásy, no, jsou no, okolo země. Přesně se není možný dostat. To prostě to je smrtící pro člověka. I když by si byl v nějaký raketě nebo něco tam, prostě to záření a všechno, to je špatně. A oni to ty tři udělali. Tenkrát, v 70. letech pomalu, nebo 60, kolik to bylo? 60, kdy bylo Apollo. Jo, tenkrát, když počítač byl veliký jako dům, rozumíš? No však toto, no. tak oni je tam poslali v nějaký pixle, jo. Oni tam pochodili,
jo, a přijeli zase zpátky, jo, come on. No a když se jich ptali takový ty popírači, jo, tak nám ukažte, jak teda, jak ty pásy, jo, fan, jak jste říkal, jo, tak odpověď byla, že jim to všechno zhořelo, že nemají, jak to ukázat, no. A právě, že tenhle ten můj kamarád, on má na to hysto, má na to teorie, on Stanley Kubrick, podle toho mýho kamaráda, to všechno natočil, tohleto. Jo, Stanley Kubrick, ten, který potom udělal Shining a i v tom filmu Shining taky, jako on tam do toho zakomponoval nějaký takový jenom on, co píše by jako, on umřel taky potom, že jo, on taky nějak záhadně, nevím, jo, režisér Stanley Kubrick. A oni právě jeho si ho vybrali, protože on tenkrát natočil prostě Vesmírnou Odysseu a na tu dobu to byl dobrý film, to bylo fakt jako makny. Ale hele, jestli chceš, já se ho můžu zeptat na pár věcí a můžu ti říct, ale je to nebezpečný. On je opravdu, a je to zvláštní, protože on zároveň je věřící. Jako, jo? Pomýlil jsem si to s rakouským prezidentem, ten je van der Belen, ale fan a Elenové, fan Elenové, radiační pás, teda, alebo teda žiariací pás, alebo něče také, okolo zeme, no. Já do něho vždycky rejpám, tak to je jako, že co, Jesus, jo, tak. A nechci se nikoho dotknout, jako, jo, já osobně si myslím, že věřit by člověk mělo by víc lidí věřit, ale ne z toho důvodu věřit, jako, že to existuje, ne, my, já ti řeknu, proč si myslím, lidi věřit něčemu musí, a pokud nebudu věřit tomuhle, tak on přijde někdo a řekne ti, čemu máš věřit. A to je nebezpečný. Jo? Je úplně v pořádku. Hodně lidí, co věří, tak nevěří v Boha. Oni věří v Ježíše Krista. Jo? To věří. A když jsem se ptal, jako, že jestli to byl skutečný, jo, Ježíš, tak on tvrdil, že byl. A důvod, proč přišel, to je zajímavé, to mě jako, to bylo hezký, to je hezký mluvit s takovým člověkem, protože on je vzdělaný, on je chytrý. A on mi říkal, že máš třeba ty 10 přikázání, že nepokradeš, nezabiješ a pak máš ještě takový ty 7 smrtelných hříchů a já mu říkám, to není ale možný, to je jako žít podle tohohle, jo, všechny milovat a nekřičet a nemluvit prostě a jenom dělat dobře a on říkal, to je právě to. Lidi to právě neumí, jo? A proto Bůh poslal svýho syna, aby to lidem ukázal. A jakože a že Ježíš Kristus byl vlastně ten, který byl, ten se řídil podle téhle těch věcí. No. A pak vždycky si z něho ještě dám srandu, říkám, a podívej, jak dopad. Jo? Jako, no. Ale je to, zkrátka, podívej se, co se dneska děje. My tady máme Vánoce, jo, teďko. Všude jsou na domech rozvěšený světla, všechny možný kraviny, jo. Hele, a nic z toho není, jakože z Bible. Neuvidí, všechno je to jenom Santa, jak budle se z komína, nebo... Hmm. No to je, to je taký ten Coca-Colový dedek, no, v podstate, lebo Coca-Cola si sprivatizovala pôvodné Vianoce a urobila z toho Sviatok Santa Clausa, no, takzvaného. Čo mal byť pôvodne akože Svätý Mikuláš, ale oni si z toho urobili úplne inú figurku. Mikuláš vôbec neznaj. Ale že vôbec nenajdeš, skutečne nenajdeš celý Austrálii akože vánočný motiv. Ako myslíš, Betlehem, alebo takto? Tak, ano, Betlehem. Fakt, to tam nie je vôbec? Ne. No u nás králové, nebo u nás Osel, nebo Ježíšek někde v Kolípce, panenka Marie, ne. Tady je to už akože úplne to skomerčnilo totálne, ne? To... Ale ja tady vidím vánoční koalu, vánočního kokana, To je dobré.
Santa, Škráby na střechu, jo, nebo Grinch, nebo Sněhuláky. To všechno samozřejmě není ze sněhu, to všechno je buď umělý, anebo nafukovací, většinou nafukovací, že oni to jako přes den je to vypuštěný, se to válí po zemi, jako když tam někdo stanoval. To, toto je sranda, to... že jakože v nejteplejšom letě mají umělý sněhu jako v Austrálii, to je na pobavení skutečně. Tak když bylo křesťanství, jo, tak lidi nevěděli, nebo lidi v Evropě nevěděli o Austrálii. Takže když to potom, když křesťani přišli i sem a Vánoce jsou v evropské zimě, že jo, tak vlastně Vánoce se nikdy neupdatovaly na... nikdy jste jako na jižní polokouli, jako, jo. Tady vůbec je to všechno jiné. Ale když byla Archa Noémova, tak tam taky žádný klokan nebyl, že jo. Dovězli z Austrálie. Ale to bude tým, že ta potopa nebyla reálně celosvětová, ale nějaká obmedzená geograficky. No dobré. Ne, ty se na to díváš všechno špatně. Bible se nečte, Bible se studuje. A to všechno, co je tam napsané, tak to znamená něco. To není, že se to skutečně stalo. To znamená něco, jo. Ještě, ale o nějakých potopách, jakože aj z jiných kultur vlastně hovoria nějaké ty záznamy, takže tam by som celkom veril, že nějaká potopa bola prostě, ale nebolo to také, že by bolo komplet celá zemegula zatopená, to zase nie. Ale tak asi byla, ale nespůsobil to Bůh, jo, nejspíš hodně pršelo, no. A spláchlo to tam něco. No, však ale lokálně, ne, jako na celé zemi Guji, víš. Tak lokálně to nikdo neviděl, co je to lokální. Tenkrát třeba... No, ano, však, jasné. Když třeba čteš řecký bája pověsti, jo, kdyby si žil v té době, jo, co oni tam popisujou, prostě to Řecko a ty ostrovy tam jo, a tam, kde byla dřív Sparta, co, tak tenkrát pro ně to byl celý svět. Oni netušili, že něco je někde jinde. Jako, jo, to je prostě, oni si mysleli, že to je celý svět. Jo. Já bych si rád Bibli přečet. Jo? No, tak to můžeš, proč ne? Zabere ti to nejaký čas, no, ale akože je to miestami zaujímavé, miestami je trošku nudné čítanie, ale dá sa. Zpátky k tý Evropě. Já jsem myslel, tak jak je to všechno spojený, tak teďko my samozřejmě tady máme ten zelený deal, jo, takovej. Tak v Austrálii tiež frčí? Green deal? Bohužel. Taky nám to tady zavedou ty klimatické lockdowny, budou, já jsem to říkal loni, že budou klimatické lockdowny, všichni se mi smáli, říkají si blázen, jak to udělají, takhle to udělají, jo, prostě oni ty lidi zblbnou natolik, že fakt budou lidi tomu věřit. Na Novém Zélandu, jo, zakazují, nebo říkají, že krávy, že se musí zredukovat počty kráv, protože kvůli tomu, že prdějí, jo, tak nekazí se půda a vzduší a klimatický kvůli tomu, že používáme tyhle ty rakovinotvorný Monsanto, všelijaký přípravky, jo, ne, to, že pálíme věci, co bychom pálit neměli, že vly máme, že plast, že všude plast, rozumíš, ne. Ne, krávy prdě, rozumíš, no. A jsou lidi, co tomu věří. Mladí lidi hlavně. Já jsem včera narazil na také, že Human Meat Project, jako projekt ľudské meso, že keď už akože uznáš, že už toho máš dosť, aj, tak můžeš darovat svoje tělo jako krmivo vlastně. Takže ti tam poskytnú aj nejakú duchovnú pomoc a takto, hej, a potom teda idú do Harvest Room, hej, že nejaká miestnosť, kde ťa spracujú, alebo zožnú, by sa dalo povedať, hej, na Harvest.
A tak, a tam ťa rozporcujú a potom s tebou robia meso pre nejakých týchto ľudožrútov alebo tak, hej? Takže takéto veci sa tu vymýšľajú v rámci Green Dealu, čo ako už by malo všetkým doteraz povedzme, že fanúšikom takto ekoterorizmu už zablikať všetky kontrolky, že toto už je naozaj ako cez čiaru. No ale zase, že... Záleží, jak se na to díváš. Tyhle ty liberální mladí lidi, jo, ty jsou z toho nadšení třeba, jo. Tím nebude, ty rádi používají telefon na všechno, ale oni si neuvědomují, tohoto všechno je jenom, oni jsou jenom hračka v tom plánu těch globalistů, jo. A ti třeba řeknu, tady si myslí, že co s tím nemá co dělat, ale má všechno dělat se vším. Třeba Kanada. A Kanada teďko zavedla, že i ten, kdo má jenom trvalý pobyt, permanent residency, jo, v angličtině, tak ten taky bude do armády v Kanadě. Okay? Aby si mohl jít do ozbrojených složek v nějakým státě, co není tvůj stát, tak si musel být občan. Jo. Jo. A Kanaděni, protože přestávají mít lidi. Jo. A sám Kanada, nerodí se tam tolik lidí, kolik by chtěli nebo kolik by potřebovali, takže mají programy, aby imigranti přišli. A Indové jsou hodně populární v tomhletom. Takže hodně Indů, oni říkají, že 20% do Kanady jako migrantů, legálních myslím, jo, ty nepřišli od někač jako nějak přes nějaký hranice zelený, je z Indie. A teďko to budou mít, že budou... Já nevím, jestli budou muset, ale každopádně to bude možný, aby sloužili v ozbrojených složkách Kanady. A což to je docela jako to by lidi měli vystřít uši, k čemu jako Kanada vlastně tohoto dělá, protože to není samo sebou. Tady je nějaký plán, jo, pro tyhle ty lidi. A většinou, koho oni lákají, to jsou studenti, jo, a právě jak jsme se bavili, tyhle ty lidi, ty jsou ochotní dělat cokoliv, věřit čemukoliv. A jsou snadno manipulovatelní. Tyhle ty lidi, většinou mladí lidi, ty nemají problém jako na něco naskočit, na nějaké tyhle ty teorie o tom, že musíš teďko planeta, my ji musíme ochránit. Jo. Já nevím, jaký planeta nepotřebuje, aby jsme ji my chránili. Jako, jo, to, On potřebuje, aby jsme ji neničili, no, ale nepotřebuje, aby jsme ji chránili. No, asi tak. A nezaprasovali našim bordelom, jako jsou tie, čo jsou to, tie plastové, nevím, ostrovy, či jak to nazvať. No víš, tak s tolika penězma, co se dává na Ukrajinu, nebo co, no. tak s tím byste dali vyčistit oceány třikrát. No, ale no, to však, a konkrétně o tomhle plastiku třeba, jo, plastu, co je všude ve světě a tohle, tak znáš, jmenuje se komik, já nejsem dobrý na vyprávění vtipů, ale vím, jmenuje se George Carlin, on už taky umřel, on je to americký, to byla legenda amerického stand-upu. A on, je to všude, poslechni si to, je to skvělý, je to všude na YouTube, George Carlin, plastik, nebo konec světa, nebo co tam napíšeš angličtině, nebo ochrana přírody, a on tam o tom mluví, líp, než on to nikdo neřekne, já se o to nechci snažit, ale víceméně on tam říká, že země, planeta Země nepotřebuje naší ochranu, že je jako hodně plastu tamhle a tohle,
tam celá myslet si, že my nějakým způsobem děláme planetě zlé, je nesmysl. Ta planeta, o které se tady bavíme, tady ta planeta, co na ní žijeme, tak ta prošla za všechny ty miliony let, prošla takovým obdobím. Tady byly oceány metanu, tady byly všechny sopky se nasraly v jeden moment a vybouchly. Tady to zmrzlo několikrát úplně všude a všechno na kost. A pak to se celý roztálo. A kontinenty se přehouply a změnily se póly a točilo se to rychlejš, pak se zase točilo pomalejš. A ta země to všechno přežila. Jo? Ta země tady byla, ta země tady bude, ta nikam nejde. My jdeme do prdele. My, jo, lidi, tím, co tady vyvádíme, jo. Země jako taková, ty nemůžeš, tady, já ti řeknu, jak to dopadne. Já nevím, jestli je to pravda, poslouchal jsem teďko v UK Column údajně a musím si uvědomit jednu věc. Věci, o kterých se nemluví, ty se skutečně dějou. Takový ty věci, co se dějou, co ti řeknou, že teď se tamhle někde sešli, jo, ty velké dvacítka, teď o něčem jednají, tak to jsou takový, já neříkám, že se nesešli, ale tam se nerozhoduje o věcech, který jsou důležitý. Až, tak jsou důležitý, ale takový ty opravdu důležitý věci, ty se rozhodujou, tam nikdo není přizvaný z novinářů, nebo o tom se nemluví. A údajně je tak, údajně celý svět má, a to je ze všech kontinentů zprávy, problémy s početím. Jo, že chlapi mají prostě ta pohyblivost spermí a počet je kritický a je to problém. A že snad 2050 nebudou se moc rodit děti normálním způsobem, protože prostě tou klasickou cestou to už nepůjde. Neplodnost. Jo. A o tom se nemluví, ale je to prý tak. Bude to jak v tom filmu Children of Men, jestli znáš ten film. Ano, poznám. No tak, takhle přesně to bude, o tom se nemluví, ale takhle to přesně bude. A vlastně nemluví se o tom z toho důvodu, že vlastně to nahrává, proč by to někdo se snažil zastavit, když tohle to je přesně agenda globalistů, snížit populaci. Jo. Já, když jsem tohleto poslouchal na UK Column, což jsou novináři, kteří si nedělají srandu, kteří tohleto zjišťují a mají to vymakaný, kterým se dá věřit, tak jsem se úplně zhrozil, protože ten film byl jako, nebo vůbec to, co oni tam říkali, jo, měli potvrzený to, měli data z celého světa. A tak jako to bylo něco, teda, co bylo jako zajímavý, ale jako hrozný. Jako, jo. A o tom se nemluví. No, o tom se nemluví. Takže jako jestli lidi někdy skončí, tak to nebude. A to bude tím tím způsobem. Jo, že jsou různé teorie, že ono to taky může být tím, že tím, jak se vynalezla vlastně pilulka proti početí, tak celá ta hormonální léčba, kterou dneska mají vlastně miliardy lidí na světě, používají. A to není jenom proti početí, ale vůbec hormonální léčba. Jo? Tak vakcína třeba, když se podíváš. Jo? Vakcína, hele, polovina lidí je zabudaná. Jo? A to je problém. To je problém, protože teďko třeba je na Novém Zelandu, to si slyšel o tom malém dítěti, jak jeho rodiče si prostě nepřeju, aby dostal... Ano. Počul jsem, no. No, tak podívej se, to začíná být všude, jo? Prostě... To došlo dokonce aj do slovenského mainstreamu, ten případ. Ale to, já jich celkom chápem, jako těch rodičů, no. Já bych udělal to samý, jenomže teď se očekává, jak s tím ty soudy naloží, protože pokud ti dají zapravdu jim, tak to bude sloužit jako precedent celému světu.
A to, to jako globalista, kdyby si byl, tak to nechceš, že jo? No. A, takže já si myslím, že pravej problém není plastik, není Green Deal. Problém je, že vlastně už jsme vlastně nakročený, celá tahle ta vakcína, jo, celá tahle ten, ta měla za úkol jednak lidi vystrašit a aby se zavedl digitální pas na všechno, digitální ID, jo, a za druhý to mělo způsobit problémy. Oni věděli, co to způsobí. Oni věděli, jo, a teďko s tím budou lidi muset žít. Protože to z těla nedostaneš pryč, tak nakonec dojde na všechny. Protože ty nezabudený, ty, tak jako my jsme, tak ty na ty buď na nás dojde nějakým způsobem, anebo prostě jednou prostě vymřem. A ty, co jsou zabodaný, ty budou mít problémy, ty nebudou už moc, to už z těla nikdy nedostaneš. A tyhle ty lidi, co jsou zabodaný, ty nikdy nebudou úplně updateovaný. Jo. Tam vždycky bude nějaký nový jab, který budeš muset, nikdo nebude nikdy plně zabodaný. Jo. Budou lidi, kteří měli dvě psy a pak řekli, že už ne a tím pádem vlastně teď budou v nemilosti jako my. A s tou krví, že jo, si představ, už potřebuje nějakou transfúzi, budeš starý, budou ti chtít dělat koleno nebo kloub, nebo co já vím. A jako, no ne, je to, nevím, jak to bude. To je zajímavý. Třeba, to mně přišlo zajímavý, lidi tohoto třeba, jsem byl překvapený, že to lidi neví. Já taky nevěděl, ale myslel jsem si, že všichni to vědí, jenom já ne. Ukázalo se, že nejenom já, ale nikdo to neví. Jsem byl jednou na takové výstavě, kde jsou lidský těla. To bylo v Čechách. Tam byl takový doktor, takový blázen je to a on jakože rozřeže lidský těla a dělá z toho výstavy. Ne? To je nějaký Němec. Všichni tyhle ty psychopati, jo? Takový Šváb, jo? Nebo to je vždycky nějaký člověk, co mluví s německým přízvukem. Jo, to je takový ten doktor Ivo, prostě nějaký takový. A tam byli nějaký doktoři taky a dávali nějaké informace lidem a ty mě řekli, jak funguje pilulka proti početí. A já jsem říkal, to vím, že jo, no, člověk jde jako ženská nebo těhotní. A on povídá, no jo, ale jak je to možný? A povídám, no, tak nevím, tak mě to vysvětlil. Vlastně tahle ta hormonální léčba, ta funguje tak, a teď já nejsem doktor, ne, tak mě jako se nezlob, jo, jestli řeknu nějakou blbost, ale tohle to mě řekl medic. Hormonální pilulka jako proti početí, to funguje tak, že když si to ženská vezme, tak vlastně to tělo svoje oklame, to tělo si myslí, že už je těhotná. A potom tedy může mít pohlavní styk nebo těhotný. Nevím, to jsem nepočul takéto. No, takhle to prý funguje. Takhle to funguje. U lidí to funguje. Já mám třeba knížku tady moc zajímavou v Austrálii a tam jsem četl o Dingo. Víš, pes Dingo, to je tady. A to je zajímavý. Tomu to nevadí. To samice Dingo, jo, Fena, ta může mít třeba tři mláďata a každý může mít od jiného psa. Každý může mít jiného. Může najednou porodit tři štěňata a každý to štěně bude mít jinýho tátu. No, ono to je zajímavý zvíře. Ono je to, vypadá to jako pes, ono to, je to víceméně pes, ale není. Má spoustu věcí, které jako je jiný od psa. Liší se. Hodně věc má. To je zajímavý. Takže ale lidi fungují takhle. Když je ženská těhotná, no tak může dělat, co chce a nebo těhotní, když už je těhotná, že? Takhle nějak funguje tahle ta hormonální
vlastně léčba nebo co. No a protože to oni říkají, že tím, jak se to všechno splavuje prostě ze záchodu, to jde potom do čističky, z čističky se to zase... Oni říkají, že lidi, my jako lidi, co jsme tady na planetě, tak furt spotřebováváme tu samou vodu. Tu už já nevím, už jsme ji asi 7x spotřebovali. Jestli mi rozumíš. To je... To je furt ta samá voda, ne? Pitná voda. To je furt ta samá pitná voda. Ne? Ten, ne sú tam tie filtre, čo by odchytili takéto veci, či už antibiotika alebo takéto záležitosti. No. No právě. A v tom je ten problém. A na tohle to jednou dojedeme, protože ta fertilita prostě klesá. Jo? A to není jenom tím, co pijeme, to je tím, jak, co jíme, co je no hlavně v potravě, co dýcháme, že jo, a tak. No, takže to bude jednou problém. Vlastně my sami se tady otrávíme. Jo. Když se podíváš, co koupíš dneska v krámě, a ještě bude hůř, ještě bude veselější, protože, hele, pro nás tady plánujou to samý. My taky tady taky se snaží, aby jsme brouky žrali a tak, protože jako Austrálie nebo Nový Zéland, to je, my jsme v té samé skupině. Jestli Evropská unie, USA nebo my tady, my to máme. Já bych řekl, že vy v Evropě máte lepší šanci něco změnit, než my tady. Já proto se taky zajímám o tohle. Ne, hodně lidí si říká, ty seš tam a my jsme tady a my tady mrzneme a máme tady fialu a vy tam máte teplo a nemáte fialu. Ale my jsme tady v prdeli. My jsme vyřízený. My jsme tady, nás bude tak jednoduchý zničit. Vás je v EU, jenom v EU, je vás 450 milionů. Jo? A to procento té armády nebo policajtů, co proti jako vám stojí, tak to je to samé, to, co tady, procentuálně. Ale na čísla, to je masa lidí, když se nasere. Vy máte 450 milionů, to je nějaký počet, to se nedá ignorovat. Nás, Austrálnu, je tady 25 milionů. A podívej se na to území. Víš, jak je jednoduchý nás tady kontrolovat? Tady, my jsme v hajzlu. Tady vám něco zakážou, vy se naserete a můžete třeba to ještě změnit. Jo, vás se někdo bude bát, vás se někdo lekne. Mně tady řeknou, že zítra nikam nesmím. Ty vole, já jsem tady sám. Tady dohromady nikdo není. Tady se podívej na Austrálii, jak je to veliký. Austrálie je veliká zhruba jako USA. Jo? A nebo celá západní Evropa. Tak když bych tu Austrálii vzal a takhle ji odnesí na počítači myší takhle a překryl Evropu, tak to půjde od Portugalska až do Ruska, tamhle někam, jo, tam bude úplně celá Evropa v tom bude. Takhle je to veliký. Ale lidi tady žije strašně málo, tady jsou lidi víceméně po pobřeží. Nejvíc na východním, na západním dohromady nic není, jo, tam je jenom jedno město, Perth, uh-huh. A tam jako to je takový, tam nic není, jo. A to je celý. A na Novém Zélandu ještě jednodušší. A proto taky ty globalisti si vybrali Nové Zéland. Uh-huh. A tam teďko začínají, jestli jsi si všimnul, všichni tyhle ty, kdo má peníze, myslím, kdo má skutečný peníze, jako třeba ten Bezos, jo, nebo to ty multi miliardáři, takový ty, jo, tak ty si tam teďko kupují velký pozemky a kupují si tam všelijaký, jakože bunkry a já nevím co. A proto to tam ta Jacinda, nebo ta Ardern se jmenuje, to je ta jejich ministrině, proto tam je bere tak udržky, ty lidi, protože na Novém Zélandu už brzo nebude žádná. Tam vlastně dělají farmářům to samé, co v Holandsku. Uh-huh, uh-huh. To jsem počul, no, že tam chcou zdanit ovce podle toho, jak vylučují nějaké skleníkové plyny. Tam postupně bude propaganda taková, nebo cenzura bude taková, že
buď tě donutěj odejít tam odsud, anebo tě tak si na tebe došlápnu, tam prostě zničej jakoukoliv opozici, odstraněj, tam nebude, tam budou jenom lidi a je to, hele, je to malý území, je tam pěkně, je tam krásně, jo, a dá se to kontrolovat, je to daleko ode všad, jo, a když se to povede tam, no tak Austrálie, to je jenom přes ditch, tomu říkáme tady, jo, přes louží je to do Ameriky, vy z Evropy, my tady máme jenom těžčinu přes příkop. To je, tak, tak to sami udělají tady. To sami udělají tady, v momentě. Jo. No jo. No dobré, počuj, dajme ešte, ešte jednu prestavku a potom by sme sa ešte mohli pozrieť. My sme vlastne nestihli úplne dostatočne naposledy odpovedať tomu posluchačovi, čo sa pýtal, že čo robiť teda, keď je situácia aká je, tak možno ešte k tomu pár slov by sme mohli dodať. Aj tak za nejakých 8,5 minúty a budeme pokračovať. No a ocitli sme sa v posledných niekoľkých minútach relácie Butlava vrba číslo 67 na tému budúcnosť Európy, tretia časť. No a... Pretože ja mám o tom letom som poslúchal nieco do celé zemi, tak škoda, že máme jenom niekoľk minút. To ses mne měl zeptat. Tak na budúce možno. No dobré. Tak, když, tak jenom, jenom rýchle, honem. Když se mě teda takhle zeptáš, jako co teď, jako, tak většinou lidi si představí, jak se připravit a tím myslí, jako do čeho třeba investovat teď, nebo tak něco. Jo. No, to je pravda, to je jeden takovej, to je jedna, jenom, to je jenom jedna, jeden aspekt to, týhle toho, jak se připravit. Já jsem třeba o tom poslouchal něco moc zajímavého. Zrovna dneska jmenuje se H.B. Tucker, tak jestli třeba si to chce někdo vyhledat. On, to je takový, on investuje do všeho možného, je to takový spekulant, jo. Ale lidi jako oni, myslím, ale co pracují pro tu druhou stranu, pro tu globalistu, ty nás dostali do situace, kde jsme teď, jo. Kvůli tomu jsme v takovém na hajzlu, kvůli tomu vlastně dolar končí, něco jiného začíná, protože a Američani třeba, jo, ty měli, v Americe už nikdo nic nevyrábí, kromě nějakých malinkých firm třeba, který dělají nějaký speciální nábytek, strašně drahý, jo, ale tam nikdo v nějaký továrně na pračky, jenom ledníci už nikdo nedělá, to všechno je pryč, ten průmysl je pryč, celá USA je, oni tomu říkají FIRE, jo, F-I-R-E, to je finance, insurance, pojišťovnictví, jo, finance a real estate. To, to jsou nemovitosti. To je celý, co je dneska USA. A, ale takový ten skutečný průmysl, to je něco, někdo vyrábí, těží, jo, tak to se dělá všude po celém světě, všude jinde. To všechno odkopali, jo, poslali to tam a tam a zbylo tam jenom tohleto. A to není cesta, to není z dlouhodobého hlediska, to není řešení. To vydělalo hodně lidem peníze, dobrý, ale já bych to viděl, to je jenom moje takové přirovnání, něco jako když jsi na drogách. Já žádný drogy nebral, ale tak nějak si to představuju, že třeba nevím, kdyby jsi byl sportovec, tak prostě se napícháš nějakým svinstvem a ty se uděláš slavnej, ty budeš rychlej a velikej, a, jo, ale nebudeš nejlepší běžet světa po dobu 60 let, jo, prostě nějakým způsobem tě to poškodí, odpálí si, já nevím, ledviny, nebo co já nevím, jo, já se můžu rozhodnout dneska, že budu, že začnu dělat vrcholovou kulturistiku a příští rok a začnu brát takový sračky, že ty mě nepoznáš. Za rok se uvidíme a mě nepoznáš, jo, já budu veliký, všichni se mě budou bát, všechno vyhraju, ale budu úplně, budu plný chemie, jo. A, takže z dlouhodobého hlediska toho to není možné. Takže jsem poslouchal tady toho tak a ten říkal, tak co, tak třeba cena zlata. Cena zlata je teď dobrá, když tě to, když tě to, když si myslíš, že ti to pomůže, tak to kup, protože zlatem nic neskazíš. Jo? Cena zlata je teď údajně lepší, než když byla na začátku té speciální operace ruský, když celý svět vlastně jako nevěděl, všecko se hejbalo, tak teď zlato je dobrý.
ale zlato, my se nevracíme do doby, kdy by se měl jako platit zlatem, jako jo, to se nestane. Ale zlato je v tomhle tom dobrý, že zlato ti nevyřeší ty tvoje problémy, jako kam investovat jenom, člověk by to měl mít, jako že je tady něco, tamhle, něco, tamhle. Zlato má jednu fantastickou vlastnost, zlato v nejistý době ty musíš mít něco, co je jistý. A zlato v tomto případě je takový element, který je vždycky jistý. To je něco, co se nikdy nezmění. Až budeš v jakýkoliv situaci, ať budeš, jestli budeš starý nebo nemocný, nebo na Slovensku, nebo někde jinde, když budeš mít zlato, tak máš nějakou jistotu. Nevím, kolik toho zlata bys musel mít, aby tě to nějakým způsobem vyřešilo všechny tvoje problémy. Ale zlato má tu schopnost. Dám ti příklad, co ti myslím. Já třeba poslouchám jednoho, to je moc zajímavý, jmenuje se Charlie Ward. On je to Angličan, ale žije v Americe. On byl kdysi v hotelovém biznise, ale myslím, jako byl jako top, jako tako na špičce, myslím, jako jo, on nevozil nějaký turisty do Asie a neukazoval jim, kde je nějaký monument, kde je nějaká socha Budhy, jo, ne. On lítal první třídou a kamarádil se samýma bohatýma, úspěšnýma lidma. A víc než... A všichni se ho... Všimnul si, že všichni se ho ptají, jo, když třeba někam přiletějí, hele, neříkej mě, co je pěknýho tady třeba v Pekingu, nebo co, řekni mi, kde můžu vyměnit spoustu peněz, protože zítra jdu dělat biznis a potřebuju za to dostat co nejvíc, kde mě to vymění za nejlíp a podobně. A on se začal věnovat tomuhle a fascinoval ho to, byl v tom tak dobrý, že úplně opustil ten hotelový biznis a věnuje se teďko jenom, jako věnoval se jenom finančnictví a jak to všechno otočit to a získat z toho co nejvíc. A on říkal třeba zlato, on říkal, já cestuju a vždycky mám zlato sebou, protože vím, že kdyby mě třeba nevím, někdo v hotelu mu sebrali úplně všechny zavazadla, nebo se mu něco stalo, a nebo ztratil pás, nebo co já vím. A on ale měl to zlato u sebe nějaký, někde, trošku. Jo. Tak on říkal, můžeš být na jakýmkoliv místě na světě, můžeš být v Bolívii, nebo můžeš být někde v Africe, nebo co já vím. Když budeš mít trošku zlata, a budeš fakt v prdeli a budeš jako potřebovat jako třeba dostat se fakt z té země pryč, protože tam teď vypukla nějaká válka, nějaký konflikt, ty musíš dělat. Tak peníze, nebo já nevím, to tě z toho nedostane. Univerzální platidlo. V každém místě na světě najdeš někoho, kdo ti rád ukáže cestu do nějakého krámu, kde ty to zlato prostě, hele, tady máš, já nevím, zlato a teď mě dostat mě tady odsaď pryč, nebo udělej mě pas, nebo mě převez někam. Jo. To je jedno, kde seš, kdo seš, nikdo se neptá. A když to jako, jestli to chceš nechat, třeba koupíš nějaký mince, jo, tak to je, můžeš to dát svým dětem jednou, nebo třeba mým, ale nikdo na tebe nebude nasraný, že bude chtít dát zlato, jako, jo, zlatou cihlu. Takže zlato je jedna z těchto věcí. Jo. Ale víc než k té otázce, víc, že jako jak se připravit. Lidi by měli se zaměřit na to, měl by si položit otázku, přijde nejistá doba, hodně nejistá doba. Jo? Peníze nemusí mít tu hodnotu, co mají, nebo měli. Jo? Peníze a nebo jiné věci. A nemovitosti třeba, jo? To všechno se dá změnit jedním dnem. Vláda řekne, že teďko tvoje nemovitosti nebo půjčky se mění, jo, změní se tam nějaký tarify, ale asi v hajzlu. Jo, to všechno už tady bylo, jo, že lidi kupovali nemovitosti, že to jako na pronajímání a potom litovali třeba, jo. Jo, no musíme končit už posledních pár slov. No, takže lidi by si uvědomili, měli by se zaměřit na to, jestli jsou na to psychicky připravený a vůbec mentálně, jako, protože přijde těžká doba.
a výhodu budou mít ty, co něco umí třeba. Jo? Když ty budeš umět opravit auto, takový to klasický normální auto, jo? Tak lidi ti utrhnou ruce, budou ti, budeš potřeba. Jo? No dobré. No, fakt už musíme končit. Takže... Dobre, no, tak... Na no tak na budúce sa ťa to spýtam ešte na začiatku asi, dobre. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za účasť dnešnej relácii a dobrú noc do Austrálie. Tak no, pekný nový týždeň. Ahoj. Ahoj.